Dámy a pánové, je to super, ale hlavně vítejte u 146. dílu Breakdownu, respektive jeho první části, kterou točíme hned v neděli večer, protože je to prostě petelice, co se zase povedlo tomu bláznovi, ale celkově ta akce byla prostě parádní, spousty skvělých zápasů, chceme to spouknout co nejdřív, takže dneska part one, první část 146 o UFC 300, pojďme na to. Tak já to přeberu, taky vás zdravím a v první řadě nemám Radimu v cosplay, ale moc jsme toho, já ani Pavel nenaspali potom, je to docela čerstvý a tady ty brejle fakt jako unesu dneska, když koukám na display, jinak bych asi chcípnul, takže začneme rovnou prvním zápasem, nebo máte ještě něco ohledně toho turnaje? Možná řekl, proč by vás to takhle vyplý, protože ne všichni vědí, že byla sledovačka, že vy jste tam byli sateční od začátku do konce. Dokonce ne, po Maxovi jsem se rozhodl a vlastně to byla větší vlna lidí, že pojedu a hlavní zápas jsem stihl z pohodlí domova, takže Nice. Potom jsem zalehnul a dopřál jsem si tak 2,5 hodiny spánku, něco takového. Což se povedlo i mně, oslavili jsme Maxe, k tomu se dostanem, sedl jsem do taxiku, jel jsem 15 minut na ubytko v Kbelech, vzal jsem auto a díky tomu, že Číňanky to natáhly, tak jsem zaparkoval, sedl jsem do gauče doma a stihl jsem ještě Pereiru s Hillem už doma. I nějaký článek o zajíce vypadl určitě po cestě. To jsem nadiktoval do diktafonu, takže z Prahy do Litoměřic za krátkou dobu, ale bez porušování předpisů, takže krása. Popitelně. To je třeba dodat. Jenom bych řekl tý sledovačce, měli jsme sledovačku, samozřejmě to jsme tady avizovali xkrát, sešlo se nás, těžko říct, nepočítal jsem to třeba kolem 20, bych řekl nakonec. 25 a 20 možná, pak přišli nějaký lidi ještě na Jirku a po Jirkovi odešli. No to tam různě jsem pohyboval, nebyl jsem jenom, nakonec tam přišli ještě další lidi, výborný prostor, bar legenda na takovýhle akce, x televizí, vlastně si jakýkoliv místa, kde sedíte, tak vidíte, je tam plátno a asi dalších 5 různých obrazovek různě potom patře. Takže paráda, vstřícný personál, koukali jsme předtím na PML-ko, RFAčko, když se šlo přihlásit, tomu se dostaneme to. Měli jsme tam občerstvení a přesně koukali jsme do rána, kluci tam ještě zůstávali vlastně potom i na holky některý a na Hila, ale tak nějak se to jakoby rozprchlo potom Maxovi, protože to tak nějak se nabízelo, čekalo se, že Číňanky to budou mít na díl trošku, takže bylo taktičtější se vydat směr domů, takže za mě už je spokojenost, rád jsem viděl všechny, nebudu tady vyjmenovávat všechny, protože bych na někoho zapomněl, ale myslím, že to byla zase výborná společnost a nebudem to rozebírat dneska, ale nabral jsem nové informace o srovnání OKTAGONu a KSV a Evropské jedničky, takže máme tam nové, Radim nebyl. Máme nové podklady, které můžeme v dalším díle v přímo dodávce probrat, jak to vidí naši fanoušci. Radim už se těší. A já ještě teda, já už vím, jak nebudeme jmenovat, ale jednoho vytknu nebo vypíchnu, protože Adam Bohuněk mi dal tady krásný dárek gin, marakuja a řapíkatý celer, tak jsem zvědavý. Pavel už to ochutnával ten drink a dobrý, a já jsem byl tak 8 Plzní hluboko a říkal jsem si, že nechci sladký drink, takže si to šetřím na lepší časy. A když jsem vypíchával, že bych vypích Petra Sulího, což je legenda sledovaček, který nechyběl na žádný. A není to tak, že by jezdil někde z Prahy, ale jezdí úplně z druhé strany republiky, takže velký respekt, že to vždycky hecne x hodin na cestě a vlastně nechyběl zatím na žádný sledovačce a věřím, že na žádný další taky chybět nebude. A se zbytkem nedojedeného rautu nám pomohl statečně Matěj Kuzník. Tak taky děkujeme. Samozřejmě. To je záruka. A můžeme asi na to. Jo. Turnaj, tak jo, tak asi by se nakonec slušelo napřed zmínit ty bonusy, že jo, a můžem. Protože to bylo hodně nezvyklý, obvykle, že jo, se dávají bonusy $50,000, což je hodně příjemná záležitost i tak, když to prostě dostaneš, ať už za Fight of the Night, kde třeba můžeš prohrát, ale uděláš to zábavně a vlastně ty prachy dostaneš, nebo výkon, dřív byly submise večera, to už se dlouho nedělá, a knockouty. A teď se to z 6 násobilo, takže něco mezi 7 a 7,5 mega, nevím kolik je dolar, ale hodně příjemný a teď už, že jo, není tajemstvím, že i ten samuraj, nesamuraj to dokázal urvat, takže velký úspěch ještě tady to a celkově ten jeho výkon hodně rezonuje, takže můžeme jít asi na ten turnaj pomalu. Já ještě jenom doplním právě k těm bonusům, tak byly zveřejněny na MMA Salaries výplaty,
a kde je uváděno, že Jirka dostal 200 tisíc vlastně jako základní plat, takže vlastně ten bonus je ještě větší než jeho výplata. Takže to určitě potěší. A třeba takový Justin Gaethje, že jo, tak ten měl základní plat 750 tisíc plus k tomu 300, takže byl po Poatanovi druhý nejbohatší. Nebo možná měl ještě Max měl možná ještě o 100 tisíc víc, protože ten vlastně dostal dva ty bonusy, že jo, takže jenom na bonusech si udělal 600, jo, měl, protože základní plat měl 500 tisíc, takže ještě 600 tisíc na bonusech, takže 1 100 000 A vlastně si jako připsal. jeho bonusy jsou 12 bonusy standardní. Tak. To není špatný, to málo kdo urve za dlouhou, dlouhou kariéru v UFC. A ještě jenom k těm výplatám, tak vlastně, jak občas vídáme i nějaký ty almužny, že jo, třeba 12 plus 12, tak tady byla nejmenší výplata 50 tisíc dolarů. A kdo ji dostal? Diego López. OK. Pak tam byly nějaký šedesátky a podobně. No, myslím si, že Diego López bylo nejméně 50. Takže drahá karta, když to sečte. Cože? Takže pěkně drahá karta, když to No sečte s jasně. těmi sama, tak ty kráso. Ale určitě jim vydělal, jako určitě věděli, co dělali. Strýček Dana umí počítat. Jo, jakože v tom konečném kontextu to není vůbec zdrcující pro ně a vlastně si tím zajistíš. Nechci říkat, že se ty fightři budou víc snažit, všichni se kurva snaží, jsou na UFC 300, ale fakt jim dáš hodně velkou motivaci třeba se rubat ještě posledních 10 sekund v pátém kole. Ano, Pavle? Gate byl oficiálně 16,5 milionu dolarů jenom na vstupném, což je, myslím, že Zdejna říkala snad třetí nebo nějaký, ještě to budu na to koukat, třetí největší gate a vemte si, že to jsou vstupy, plus mají sponzorský díly, ESPN, jakoukoliv, takže to jsou desítky jako milionů, plus televizní práva samozřejmě, ještě další UFC posvět. Fight Pass. To je to jako neuvěřitelné čísla. Můžete pokračovat? Zaslouženě. Ano. Rozhodně, ty vole. Takže A v tak době... jenom ještě než začneme přímo u těch zápasů, byl to za vás turnaj roku a turnaj, na který se bude jako hodně dlouho pamatovat? To teda bude. To teda bylo. A musím ti Obrovské dát množství napravdu... epických momentů na jedné kartě, které sami o sobě by byly jako nezapomenutelný. A sešlo se jich hodně, plus ten Jirka, myslím, že se tomu dostane postupně, vlastně všechny ty tři hlavní zápasy doručili svoji nějakou unikátní podívanou a za mě, i když jsem z té karty mohl být zklamanější nebo cokoliv, tak nakonec to vlastně doručilo jako skvělou podívanou napříč celou kartou a určitě jako turnaj roku a můžeme se bavit o nějaký jako dalším období, jako velký turnaj. Můžeme se bavit o vašem 299, Já jsem ti chtěl dát za že? pravdu a OK, určitě se pak vrátíme k tomu, kdo co řekl a co se neukázalo jako pravda, ale tady ti musím dát za pravdu, že 299 byla na papíře pěkná, ale pak tam byly nějaký mače, od kterých byly velké očekávání a tolik to nedoručilo. Řeknu příklad třeba Dos Anjos Gamrot, mě na papíře zajímalo víc, než to ve finále se vyvinulo a tady třeba jako Cater Aljamain se můžeme bavit jediný zápas, který byl na papíře skvělej a tolik ve finále nedoručil, ale jinak nemůžu říct o ničem, že mě to zklamalo a většina těch zápasů na to čekávání. Souhlas, můžeme začít prvním zápasem hned. Nebo tak Jo. ještě můžeme vlastně říct, že malý zázrak je, že ta karta nepřišla o žádný zápas v Ani, průběhu. a všichni navážili. A což jako Ty samo o vole. sobě je neuvěřitelné, že všechno si pak nakonec sedlo jak prdel na hrnec a dostali jsme skvělou podívanou. První zápas, bývalý šampioni Davison Figueiredo versus Cody Garbrandt. Ještě pro poslední vsuvka. Hrozně mi to kontrastuje z UFC 200, který mělo být epický, perfektní a hrozně se rozsypalo. Že úplně si Pravda. neuvědomuji, jaký jako background story stovky a tam si No myslím, že to taky docela relativně povedlo, a ale vlastně UFC dopojde. 200 mělo být McGregor Diaz 2, mělo to být Jones Cormier 2, nic z toho nebylo. Pak s Cormierem šel Silva, který těžce podvážil a prostě vznikly tam nějaký mismače, hlavně z Blatit Nunes a Brock Lesnar tomu taky dal dobrou kaňku, že jo, vyhrál na body, byl nasypaný.
Právě, že si z toho pamatuješ, že byl Brock nasypaný a je z toho neuvěřitelný nepřátelství mezi Markem Huntem a UFC, že jo? Jako z dvoustovky. Takže tam jako ta pachuť převládá, než spíš, že by si zapamatoval třeba tu Amandu Nunes. Že jo? Ale ta tam získala titul, že No jo, a jasně. rozjela velkou, velkou šňůru a jdeme na to UFC 300. Figaro Cody. No, tak první kolo Koudiak překvapil, nějak se do toho nehrnul, i když jsme si mysleli, že on bude ten favorit na šílence turnaje, který za cenu bonusu si nechá urvat hlavu, ale první kolo vyhrál za mě a ve druhém kole už na té zemi Figueiredo nenechal nic náhodě, měl pěkně nasazený arm triangle, nějak se nehnal s tím přecházením do sideu a když věděl, že to nemá, tak se vrátil do mountu. Pak se Cody otočil zády a tam to skončilo. Rear naked choke ve druhém kole. Pěkný výkon, ale ani ne zdaleka na výkon večera, no. Takže pěkně pohlídaný výkon od Figueiredo a cenný vítězství pro něj. Ale Cody ukázal, že na to má. Docela mě překvapilo Figueiredo, jak narost do té váhy. A že už minule vypadal dobře, ale teď vypadal možná ještě jako o něco líp. Cody tam zkoušel nějakou tu hvězdu nebo nějaký cartwheel kop a dostal při tom kopačku, že jo. Vypadalo to docela zábavně, jak se srazily ty techniky. No. No, ze strany Figueiredo čistá práce a když přejdeme k dalšímu zápasu, tak to byla špinavá práce v podání Bobbyho Greena a Jim fucking Miller, veterán stovky, dvoustovky, teď třístovky a byl teda bitej jak žito. Zase první kolo šlo za Millerem, podle mě, ten tam nějak nahulil Bobbyho Greena. I když ve statistikách měl mnohem méně úderů, ale Green prostě jenom ťukal, ťukal a pak to hrozně převzal. Úplně jako dominoval tomu tempu. Millera k ničemu nepouštěl. Divil jsem se, že Miller neměl víc nástupu na takedowny, protože jsem si myslel, že tam povede ta cesta. A pohlídaný výkon, druhý, třetí kolo prostě nebylo o čem a pak už byl úplně krvavý Miller. Na Jak dvou říkáš, tak tiketech tam... Miller na submisi. To nevyšlo, no, ale jakože když dáváš něco s kurzem 6,5, tak se nemůžeš divit. 7,33 bylo na začátku, tyjo, Já do takže. 6,5 a tak nějak je to jedno asi, že jsem nedal za Jako... vyšší. Hodně jsem se divil, že neskoušel tu zem jako víc, když tam prostě pak Bobby byl v zóně a v tom postoji bylo jasný, že už tam jako cesta asi nepovede. Výborně je tam všechno viděl, trefoval tam, tečkoval tam. Že to jako Miller neskusil, aspoň nevím, takový zvláštní rozhodnutí za mě, ale nicméně Jim už na té tiskovce předesílal, jako, že to bude válka, že tam jako nechají kus sebe na té podlaze, což hlavně u Millera teda platilo, že tam z něj to teklo jak z vola a byl podepsaný až do konce turnaje na tom kanvasu. A u Greena, že jo, tam bylo u klíčů k vítězství trash talk. Jsme se tam tomu smáli a frajer v půlce prvního kola ušel trash talk, ruce u pasu a krásně jel Ale vždycky. vycházelo mu to, no. No, a vždycky třeba dal kopačku a když vracel nohu, tak dal ještě úder a hrozně tam procházelo. Vůbec nikam se nehnal, nenutil finish. Samozřejmě v kontextu těch bonusů to pak jako se projevilo, ale důležitý vítězství, obzvlášť po té vypínačce, co jsme tady řešili, že dostal minule Ale od koukám Podolského. do statistik teda, a na údery 186,57 pro Solidní, Bobbyho no, Greena. ale jako už bylo vidět ke konci, že ten Miller prostě má to trošku za sebou, no, že jako je mu 40 let a už pak byl výrazně pomalejší a na tu nejvyšší úroveň to není, bohužel, no. A Myslel jsem si, že... dva rozhodčí dali to druhý kolo 10-8 dokonce. Zrovna jsem Může to chtěl být. říct, jeden rozhodčí to měl dokonce 30-25 celý ten zápas. Zajímavý. Jo, vidíš, ten dal i to třetí kolo Jo. 10-8. Aha, to Co je to už? solidní. Nevím, no, ale je to jedno, prostě byla to jasná výhra nakonec. A když jdem dál, tak tam byl první ženský zápas karty Andráš versus Rodriguez, nakonec split decision ve prospěch bývalý šampionky Jessiky. Relativně taky jako dobrý zápas. Marina se nevzdala, ale Jessica přece jenom se ukázala nad její síly. Máte ty scorekarty po ruce? Jo, Vím výsledky jako celkový, nemám úplně jako bodování před. Mám to tady Jo. otevřený akorát. Ještě prosím, protože split mi přišlo trošku scestný. Ale tak jeden rozhodčí to dal. Ale první kolo 10-9 Andráš, druhý kolo 10-9 Andráš a třetí kolo 9-10 pro Rodriguez.
Druhý rozhodčí to bodoval 10-9 Andráš první kolo a obě zbylý kola potom pro Rodriguez a zase potom poslední rozhodčí první dvě kola 10-9 pro Jessica Andráš a poslední kolo pro Marinu Rodriguez. OK, mně přišlo, že tam Že mezi... tam je, jenom nebyla tam shoda v tom druhém kole. No, mi přišlo, jako, že ten zápas tvořila převážně, že jo, Andráš, a že byla agresivní a Rodriguez tam většinou jako dávala třeba přední, zadní a ty techničtější věci. Ale že se tam docela prosazovala, no, ale mám to taky trošku. A, že se mi to slejvá, no. Ale že ten prvotní dojem byl, že jak to může být split, že jsem si říkal Andráš úplně v suchém triku, i když jedno kolo prohrála, no, ale vítězství prostě pro ní, no. A ženský Lineker. Yes. To je ono. Pak přišel hlavní zápas ty Irlen Prelims karty, Hena Tomoikano a Jalen Turner, který tady předved nevěřitelný low fight IQ a Dumb ways to die. A projebal si prostě možná i bonus, i výhru a prostě zajebal to, no. Ale jako stylově to tam trefil. On z opačního dal ten přední hák, to tak líznul a ta zadní fakt byla úplně krásně protažená, trefil to. A rozhodl se nepokračovat na zem, no. Chtěl být jako Mark Hunt, ale... Viděl jsem k tomu hezký komentář, že někdo napsal, že má ještě PTSD z toho, jak zabil Greena, tak nechtěl zabít dalšího člověka, ale... Jako je pravda, že kdyby se ty dva zápasy zprůměrovaly, tak mohl oba dva domlátit v pohodě. No. Z extrému do extrému, no. No a nakonec se mu to vymstilo a Mojkáno ve druhém kole nebo na konci druhého kola byl schopný doručit TKO výhru a slaví další úspěch. A jako tam měl ten half guard pěkný, že tam už mu jedal šanci, betonoval a i dokázal mlátit. Krása, no. A přeju to Mojkánovi, je to hrozný sympaťák. Mám rád tu ušišlanou brazilskou angličtinu a Manny Mojkáno by chtěl Paddyho Pimbleta. Paddy To Pimbleč. už ho chtěl minule, že jo, vlastně. Po No tak, tom zápase. Takže, protože Mojkáno, ale on je taky, on líčil, jak na ně jako nalákal do pasti Paddyho, protože on šel s Doubrem, myslím, a po tom zápase říká, chtěl bych teďko vidět Paddyho s Doubrem. A samozřejmě se Paddy se ozval a Mojkáno pak říká, já jsem věděl, že když jakoby řeknu, že jde s Doubrem, že bude chtít jít se mnou, tak jsem mu takhle jako to, že bych ho vyzval já, tak si to nevšimne, ale když mu doporučím někoho jiného, tak se do mě pustí a to, takže jako přemýšlí nad tím chlapec trošku. No, ale myslím, že Paddy nepůjde ani s jedním. Začínají celkově jako přemýšlet nad tou hrou, tady nad tou, jako ty zápasníci. A je to, hele, je to, je to Brazilec, hele, anglicky byť prostě mluví, jak mluví, ale mluví. Myslím, že si získal obrovské množství fanoušků, streamuje, mají ten podcast s tím Home Fighting, jak je tam vlastně s Berncem, ale za mě úplně ideální cesta pro něj, může získat spoustu sponzorů a byť třeba nemusí to být úplně jako šampionský typ, teď má třeba výhry, tak ale podle mě si může udělat tak hezký peníze tím, jak vůbec podává výkony, vyhrává, jak se prezentuje a může být za vodou relativně. No, najděte si na YouTube kanál Manny Mojkáno, jestli vás to zajímá, fakt to stojí za to. A nebere si servítky. No a když jsme u dalšího šikovného borce, tak Diego Lopez znovu potvrdil své neuvěřitelné kvality a smáznul Solíka Jusufa za minutu a 29 sekund. Za nejmenší výplatu na kartě. Bez bonusu. No jako divil jsem se, že on nedostal bonus. No. Ale von Dana říkal na tiskovce něco ve smyslu ani López a ani Kyla se nemusí bát, že o ně nebude postaráno, něco takového, tak já nevím, jestli nedostanou taky nějaký bakšiš, ale... Něco, nějaký všimný dostanou určitě. No, 300k to nebude, no, ale lepší než dát ten dok. Kyla při první vejplatě dostala 300k. No. Ale dostaneme se k tomu, ale taky jako to byl výkon hodně dobrý, hodně. No, tak López, ten tam, že jo... Ten tam natrefoval ty zvedáky při trhání klinče dvakrát úplně stejně a Jusuf vždycky koukal do strany a podle mě, jak to neviděl letět, tak ho to vyplo nebo jako se střelilo. A když by koukal do toho úderu, tak by se zpevnil. No. Bylo to pěkný a líbí se mi, jak López vyhrává rozmanitě. Že když si vezmete ty jeho poslední tři výhry a plus toho Evloeva, vždycky hrozil úplně jinýma věcma. A má 30 zápasů, úplně parádně nakročeno. Výborný na zemi a v posteji se čím dál tím víc zlepšuje, takže... Do toho Sabatini ho taky nechtěl s ním moc na zem, byl to wrestler o zápas dřív a vypnul ho v postoji, domlátil ho na zemi, teď tohle.
A po Fakt zápase si komplexní. řekl, že bych chtěl odvetu s Evlojevem, což si myslím, že by jako mohlo být klidně na místě. Ten zápas byl na poslední chvíli, předvedl tam výborný výkon, dostal do obrovských problémů. Sice je to přísný vůči Evlojevovi, protože je samozřejmě blízko, ale jakože by to byl hezký zápas, tak takhle to myslím. Já bych chtěl Aljamaina s Evlojevem. OK. To je přijde jako nejlepší, Já bych možná chtěl nejlepší věc. Evlojeva o titul, ale teď konc jako definitivně si ho zaslouží Max, že jo, takže Vysvětli to Topuriovi, jo. klidně ať si dá Evlojev tady s Aljamainem, no. Ale ještě než se dostaneme na Aljamaina, tak tam byla zmíněna Kayla Harrison, která ve své UFC premiéře porazila Holly Holm, jak jinak submission, rear naked choke, druhý kolo. Ale to byla šikana. To Velká bylo šikana. neuvěřitelné. Holly teda ze začátku zaklinčovala, nevím, co si úplně myslela, protože víme, co byla prostě její cesta k vítězství. A v prvním nějakým takedownu to tam dokázala zvrátit tu pozici, že tam udělala Přetočit scramble. jí hned. Teda, No, no. ale to bylo všechno. No ona ji přetočila a říkám, teda, tak schválně si ji udrží. A udržela ji tak jako 5, maximálně jako 10 vteřin a Zůstala vlastně na zemi prostě, no. Kajla ji hned se opřela o to pletivo a hned jako zkušeně vstávala, že jo? Takže pak tam zkoušela jí jako držet na tom pletivu, ale Kajla jako podle mě byla silově někde jinde. To jsem chtěl říct, že jako jste možná šla o nějakou váhu níž, ale furt je narvaná úplně zlé. Ty pracky, to je jako to má A fakt. i ten trup, jako prostě, fakt jako I přísný. záda, no, ty vole. Ale jako koukal jsem, ona v judu snad chodila 170 liber, to je 77 kilo. V PFL-ku chodila 155, tak to je 70 a teď šla 135, takže to jsou razantní změny a všechny ty váhy dala. Váhu si dala na pohodu hlavně, to jako, že No, jako neměla žádné, že... vypadala hodně vyprahlé, ale A dala nepodepsalo to. se to. A přesně v zápase se to na ní nepodepsalo, ba naopak, teda předvedla jako fakt super výkon, všichni tři rozhodčí to první kolo dali 10-8, ne, jeden jí dal 10-9, ale dva jí dali 10-8. A hlavně ještě tam měla variace prostě těch hodů, že jako vyšly tam ty judo strhy. A myslím si, že tam jedno mohlo být s overhookem, tak to byla učimata, pak jako tam dala záhlavák, pak krása ty vole. A pak to propojila ještě s těma dagestánskýma poutama na zemi. Vůbec jako jí nedala šanci a bylo tam vidět, jak postupně jako přidávala na té šikaně a Holly už nevěděla, co s tím, že už to byla jenom otázka času a hrála si s ní kočka s myší a vůbec bych neměl problém, kdyby hned šla titulák, protože kdo jí tam může konkurovat ve finále. Tak hlavně, kdo tam je, že jo, No, takže. takže z Rachel Pennington ji vidím docela jako favoritku a myslím si, že UFC by to hodně chtělo tady to. Tak hlavně Aby tam nemáš nikoho jinýho jako pro Pennington, že jo, teďkonc, takže pro UFC asi jedině jako, že na tom vydělají, že jo, A tady je to na velká, tom je zápasu. hvězdný potenciál, fakt. Víš co, Viděl americká. jsem nějaký storíčko od Amandy Nunes, reagovala, protože na Kayla jí zmiňovala, tuším v tom pozápasovém rozhovoru nějak nebo něco, tak tam dávala jenom klasický prayerovo chama, což znamená let's go. Tak nevím, jestli jako Nunes má nějaký nutkání se vracet, ale asi by to byla tak nějak jako jediná z mnoha bojovnic, který by se s Kaylou mohli měřit nějak víc, no, pokud třeba Pacheco se nedostane do UFC v blízké době. No a musela by zase na půlroční testování, než by byl zápas, No že jo? jasně, já Protože neříkám, ona z toho vypadla. Tak. to je jako jenom spekulace, že reagovala, Bůh ví, jak to bude, ale že říkám, jako, že to by byl hezký zápas, ale samozřejmě Bůh ví, co se stane. A hlavně jsou to bývalí ty týmoví kolegyně, že jo? Z American Top Teamu. Tak by to bylo pikantní. Yes. No, pak přišel A počkat, takový... ještě jednu věc. Víte, jakou měla Kayla Harrison sázku s Brownem, hlavním trenérem American Top Teamu? Ne, že když vyhraje v prvním kole, tak ho může profackovat. A bohužel jí to těsně nevyšlo. Taký profacku je on. To bych se bál, být jim. No, pak přišel takový jako asi nejmín záživný zápas, jako relativně, nebo takový jako čekalo se, že to takhle může dopadnout. Aljamain Sterling s Katarem, bývalý šampion, premiéra v nový váze a na jistotu zvolil cestu, která jako vedla k vítězství. A Kejtrova hlava mířila do podlahy při jednom takedownu teda. Jo, to... To bylo šílené, jak ho zvednul, to bylo jak v WWE, jak ho Jo, sproluješ a prostě ho zvedneš a jebneš ho vozem. Tak to bylo docela zajímavý.
A Cater tam dělal za mě docela velký chyby, čekal jsem od něj takový disciplinovanější výkon a hrnul se do toho moc a Aljamain jako se nemýlí v těch výměnách, naházel i se Chuda a tady neměl problém to kontrolovat vůbec, takže pro něj důležitý zápas. V té váhovce se teď rozkoukal a myslím si, že tam má velký potenciál, protože i když to nezdálo, tak schazoval mordy prostě do toho bantamu a možná se tam našel teďka. Dana, i který samozřejmě, že ho se nebojí vždycky jako kritizovat tyhle ty výkony, tak byl v dobrém rozmaru a říkal, že sice to nebyl úplně jako pro oko nejhezčí zápas, ale že úplně chápe, že Sterling v nový váze potřeboval vyhrát nebezpečný soupeř, že prostě to zvolil na takovou jistotu Po a nokautu ještě, že jo? tak, takže jako kvitoval to vlastně a říkal, hele, je to výhra a teď se uvidí dám. Myslím si, že nevím, kolikátý byl teda Katar, ale samozřejmě Sterling asi bude v top desítce, dostane nějaký další zápas, třeba šanci být v top 5 a velice rychle může jako vyletět vrchol té divize. Případně. Já se podívám, kolikátej byl Calvin Kattar. Asi 7 nebo 9, nejsem si jistý. Jsem si 8, taky ano. 8, no, tak mezi tím to bylo. Přesně mezi. No, tak jestli vyskočí na to třeba 9 nebo 8 místo něj nebo něco, myslím, že úplně v pohodě. A... Ale budoucnost má, je šikovnej. V té váze jako nabral, tak myslím, že tam jako se s nimi může měřit nějakým způsobem a tu zem má výbornou, takže určitě to tam vede cesta. Kdyby šel místo toho Kejtra, tak ten zápas, že vlastně Sterling, Evloev třeba, tak by dával smysl, protože Evloev je pátý. Což by mohlo být jako hodně zajímavý, teda mezi nimi zrovna. Jo, a klidně tomu, že Diegovi Lopézovi bych přál zápas s Joshem Emmetem, to by mohlo být jako zajímavý. No. Jo, proč ne, hele. No a pak přišel na řadu oblíbený zápas českých kardiologů, Procházka versus Aleksandar Rakič a Jirka, jak řekli zpátky ke kořenům, tak to bylo 100% jako Jirkův zápas, úplně, nevím, ryzen jak had. Jaká byla atmosféra na sledovačce, když byl nástup a tohleto? Infarktová. No, jakože byl jsem rád, že jsem rád, no. Ale Ale já jsem hypovali jsme to stál skoro kolo. celý zápas. Stál jsem a přešlapoval jsem si a bál jsem se první kolo, bál jsem se druhý kolo a pak už jsme se radovali, no. Jak to pak opadne z tebe, jak tam najednou sedíš. Vůbec. Fakt jako nikdy nám to neudělá lehký, samozřejmě. To máme jistý. Ale víme, do čeho jdeme, no, takže jako já se na ty zápasy těším i netěším. Je to takový, že fakt vždycky víš, no, že si sáhneš, že si on i ty sáhnete na dno. No nicméně, když to jako můžeme zmínit, že ty už si k tomu stihnul udělat rozbor, takže jestli to chce někdo jako rozebrat technicky, tak určitě se může na půlhodinový rozbor podívat, do určitě to, jak já jsem to nestihl, protože vůbec na to, ale mrknu na to, takže spíš to Nechtělo se mi, můžeme... ale hecnul jsem se a Ježiš, co bys neudělal pro naše hrdiny, viď? Ale že co bych spíš bych to neudělal jako... pro prachy, vám si chtěl říct. Asi, máme to na Hero, vole, takže zase vyděláváme miliony. Jo, přesně, velký peníze. Oliver o tom ví svoje, už to bude psát Ondrovi zase, vole. Hajzlové se teda na Hero, vole. No nicméně, hele, jako to první kolo, jako může, jsem fakt byl posraný. Prostě Jirka tam na tu nohu fasoval neuvěřitelně, celkově jak Rakič, jako k ničemu ho nepustil. Když se Jirka přiblížil, hned tam kontroloval něčím. Jako ze strany Jirky v tom prvním kole bylo jako minimum akce, co se týče nějakých úderů. Pohybů spousta, ale že tam vlastně skoro Až nic od něj poslední minuta nebylo. vlastně. Nějaký jako úplně výpad. Byl to tam ten tlak, ale vždycky, když mi přišlo, to hezky s ním pracoval, uhloval, odcházel si a tak dále. A i občas něco trefil ještě, jako tady v tom první, na začátku toho prvního kola. Tak ve Překvapil druhém mě, jak kole... dobře okopával, i když byl Jirka ve druhém postoji, že prostě nediskriminoval ani jednu nohu, rozebíral ho takhle a bylo hrozně vidět, že tam šel bez respektu, že prostě se nebál toho, čím ho Jirka může ohrozit a šel a dělal to prostě bez problémů. A jakmile tu Jirkovu sílu okusil, tak mi přišlo, že se to podepsalo. Že už ty věci dával váhavěji a no, vydržel bych o tom mluvit půl hodiny, takhle bych to tak řekl. Jako domácí úkol Rakič udělal, byl připravený výborně, takticky postupoval přesně, jak by se jako na Jirku asi mělo jít. A pak to samozřejmě začalo padat. Já jenom si tady přihřeju taky polívčičku, protože jsme dělali rozhovor s Martinem Budajem, se kterým máme teď konc vlastně novou, když to řeknu, show, nový podcast o kartičkách a rozebírali jsme tam právě i turnaj UFC 300 a můžeme říkat Martinovi Mystic Buddy, protože de facto jako ten průběh předpověděl, takže
že Jak bude. a k ostatním typům tam z toho se vyjadřovat nebudeš, ale ne. A jaký tam byly typy? Vše možný, no, ale Hele, Holiholm. já vím, že jsem vyhrál, tyhle, tak jsem Jo, jsi spokojený, vyhrál tyhle. Tatsuro Tairu podepsanýho, Ne, jasně. myslím jako na tiketu, že měl jsem sazený 4 tikety, 3 padly teda, ale Jirka s Platanem to zachránili, takže. Hezky. Jinak jsem chtěl říct, jako, že Jirka hodně kopal, což teď už můžeme říct, jako, že to byla součást jako, taktiky a připravovaná nějaká věc, o který se jako, tak nějak mluvilo mezi lidmi, kteří měli možnost vidět nějakou Jirkovou přípravu, že tam těch kopů bude víc. Vlastně tím kopem skoro otevřeli ten zápas Jirka hned na začátku, což mi přišlo, jako, že jako, tu svoji zbraň hned jako, dává na odiv, že víc nepočkal, ale pak těch kopů tam přišlo X, nebyl tam žádný úplně jako trefený jako třeba s tím Ozdemirem, který ho tam tím jako nahulil úplně hodně, ale přišlo jich tam dost a taky se podepsali na Rakičovi a pak už to přesně bylo, jak myslím, že prostě jeden to říkal Jirka, že Rakiče bude lovit, tak potom, co ho tam nahulil, tak pak už to bylo jako, je to vlastně ta fotka v mém pozadí, je z toho, jak tam jako Rakič se snaží uniknout a Jirka se ho tam nahání po kleci, pak se ubere na zem a tam už Je to přímo za mnou, že jo? byla přesně čistá práce, hezky jako prostě úplně jasně, nenechal ho jako, jak to říct, vzpamatovat se a z té krize už ho nepustil a krásně to domlátil a mohli jsme vybuchnout radostí. A jenom víte, že jak ho Jirka schodil na tu zem, tak to bylo vlastně ve statistikách je to vedený jako takedown. To víme, no. Jo, A tak mi měl sazeno, že Jirka dá víc takedownů než Rakič a kolik vyhrál? 2 litry? Něco takového. nevím, jestli to říkal 2 nebo 4 dokonce, jako, takže dobrý takedown. No a co jsem ještě chtěl říct určitě k tomu zápasu. Teď mi to vypadlo. Jo, k těm kopům, že vlastně hodně často Jirka ten kop dál a vlastně s cílem přiblížit se, že překročil do druhého postoje a pak rozjel další údery a UFC přidávalo video, jak se rozcvičuje a tam přesně dával třeba high kick a potom hned úder na stejné straně a to se tam taky pak snažil prosazovat a párkrát to sedlo a ještě co mě překvapilo, že mu dělal tapy Karáčo a ne Katman, to tam taky bylo Je nějaká to fotka, video. To, že tím v otázka, ke kterým se dostaneme, tak je to někdo zmiňoval, jako, tak se k tomu pak můžeme taky ještě Tím je tady dostat. v našich končinách vyhlášený Mikeš, že jo, že všichni ze Spable Gymu skoro si nechávají dělat od něj vítězný tapy. A já mám jenom dvě věci a jednu jsem už zapomněl, ale Jsi na jedna z tom nich, jak já. tak jako jako jestli se takhle, jak si já cítím dneska, cítíš celý život, tak ty vole, jako už Ještě jsem. hůř se cítím, hele, teda. Ale chtěl jsem říct, Jirka, výborná pozápasová řeč, jako takový, že za prvý se pozval k Joe Roganu do podcastu, což nikdy neuškodí, to prostě jako se hodí, ale jako moc hezky tam Ale mluvil. ještě promiň jenom, že to nebylo tak nějak jako vtíravě, ale tak jako Tak úplně, jako, vtipně. no. Ale že se mi líbilo, jak prostě mluví o tom, hele, jako, že já jako nejsem fakt samuraj, ale prostě jsem člověk, který chce v něco věřit a našel jsem se v těle těch hodnotách, podle kterých žiju a myslím, že každý potřebuje něčemu věřit a tak hezky to jako řekl, že si jako na nic nehraje, že prostě takové, já myslím, že mu to všichni věří a že vlastně tím ukázal, že jako ještě větší samuraj, než si sám myslí, že prostě všichni o něm mluví, že přesně tohle, jak on mluví, jak se vyjadřuje, všechno, takže jako on je samuraj, byť prostě nemusí mít japonský kořeny a nemusí, nevím, chodit do nějakých chrámů a tak dále, tak prostě má tu cestu jasně stanovenou. Plus se mi líbilo, že hned si řekl po titulový zápas. Vůbec jako kolem nechodil kolem horký kaše, ale řekl, chci vítěze hlavního zápasu, což jako taky dobrá investice, vždycky se to hodí prostě přihlásit se o to. Jenom, Což když mě jsme u velký toho, posun, ty... Povídej. že jako velký posun u Jirky v tomhle tom, vlastně to i říkal, že bude takový jako i v té komunikaci přímější a všechno, vlastně to jako naplnil. Jak ta pozvánka k Roganovi, která je samozřejmě pecka, protože prostě to tě vystřelí jako ve světě, to má sledovanost úplně smyslnou. A i ten titul, prostě říct si o to, je to trošku jako jiný Jirka, ale vlastně to ještě víc naplňuje to, jaké je. A jenom když jsme u toho titulu, tak myslíte, že teď Pereira to zvládnul tak, jak to zvládnul, jestli dostane ten titulák v té Brazílii s Ankalájevem, nebo se upeče Ale je něco otázka na jiného? Ankalaeva, jestli Ankalaev ready, tak proč ne? Já Já nevím, myslím, jestli že... teda tu kartu ještě mají potřebu budovat, jestli už si neřekli, že to stačí. Co ty na mě ukazuješ, ty? Já jsem si Mluv. vzpomněl na tu věc, už ani zapomenu.
Vzpomněl jsem si, že Babak, což je trenér Rakiče, tak hned dával po zápase video, že má Rakič, nevím, jestli stafíka nebo prostě nějaký zánět, který mohl za to, že byl ve druhém kole jako vyflusaný a tedy, což samozřejmě asi jako legit věc, ale jako a co jako no. Co, Jako jako jo, ale... Jirka by ho uhnali ve třetím potom, takže to je... Hele, Mě bylo bylo hrozně dobře zvláštní vidět, Homolák. s tím stafikem, jakože máš nějakou lékařskou prohlídku. Pokud jako je to nějaký takovýhle, tak jako, že je s tím pustěj. Já chápu, že nechci přijít o zápas, to, že to chytnej ten druhý, asi jako nikoho nezajímá, protože je spoustu peněz. Ale je to jako zvláštní, to. No hlavně, že to jako před zápasem zapřeš a pak to použiješ jako výmluvu, to je jako, No, to je další věc, chápeš, no. že ale to si nerozumí, ale chtěl jsem říct, že tam na tomhle mači bylo hrozně vidět, že pokud by se přeťukávali ze vzdálenosti technika za techniku, tak Rakič je ten lepší. Ale Jirka mu pak vnutil ten svůj styl a bylo hrozně vidět, že se láme, že mu to nesedí, že prostě najednou ani nestíhá krokovat, nestíhá utíkat pod opletiva. Přišlo mi to podobně jako teď ten Benoît Saint-Denis s Poirierem. První kolo vyrovnaný a ve druhém mu prostě vnutil ten, jak by řekl Michal Martínek, šmelc, ten kontrolovaný chaos v Jirkovo podání a prostě nasadil tak velký tempo a takový volume prostě, že Jirka tam trefoval, ani to nebyly všechny granáty na 100%. Ale přišlo mi, že se tam prostě Rakič vyždímal a zlomil tím, co mu vnutil Jirka. A že byť byl techničtější, tak to stačilo na vítězství v prvním kole, ale pak už prostě si to nedokázal dál prosazovat takhle. Chtěl jsem ještě k tomu, jak říkal Radim o tom Pereirovi, tak Pereira, ještě to musím tak zpracovat, ale co si pamatuju, tak Pereira se přihlásil o ten zápas té Brazílii, ale dokonce mluvil o těžké váze, což je asi spojený, jako že nechce dělat váhu takhle blízko, což se nabízí Aspinall, ale jako je to asi, Dejna se k tomu vyjadřoval, že to úplně jako nevidí. Nevím, No, jestli jako i jenom, pra... že to, že už potvrdili právě ten Manchester, kde by No, měl být já Jas vím. Aspinall 27. nebo týden předtím července by měl být právě velký turnaj UFC v Manchesteru, kde chtějí Aspinalla i Edwardse, takže... A mně by se líbilo, kdyby jako fakt třeba fakt dopadl teď Pereira s Ankalaevem v Brazílii, což si ale nemyslím, ale kdyby se to stalo, Pereira típne Ankalaeva, Ankalaev bude ze hry a Jirka půjde s Pereirou někdy v druhý půlce roku a může být. Já se Všechno lepší je podívám Širka s Ankalaevem. No. Yes. na tu kartu, sorry, na tu kartu, která je teď konc, je to 301 vlastně, no. No, za A tři týdny. tam je vlastně furt hlavní zápas Alexander Pantoja, Steve Ersek, že jo. Jose Aldo, Jonathan Martinez, Anthony Smith, Vítor Petrino, Michal Pereira, Ihor Potieira, Paul Craig, Chao Borralho. Já bych se nedíval, kdyby jim to stačilo, no. Teoreticky, protože jako teď byly dva tak nabitý turnaje číslovaný, že musíme sklopit hlavy a spokojit se s něčím. A další budou následovat. K tomu se potom dostaneme asi v normálním breakdownu, ale 302, 303. Viděli jste Belal Muhammad, když tam byl zabraný? Ne. Jak takhle na displeji ukázal a tam bylo napsáno 301, 302, 303, 304 a chudáčkovi nikdo nevolá. A Belal Muhammad, když už nemluvím, tak napsal, že Jiří is all toughness, but no IQ. Tak se tam sešli hejtři Belala a hodně to stálo za to na tom Twitteru, tak když tak doporučuju dohledat, protože tam mu vysvětlili, že on je pravý opak, že on je jenom IQ a no toughness a aspoň, že si může Jirka říkat bývalý šampion a takovýhle věci, no. Takže tam hezky narazil. A můžeme jít dál? Máme No, ještě, je tam ještě nějaká zeta. Jsme určitě na něco zapomněli, na nějakou zajímavost z tohohle zápasu, že? hele, tak třeba jako můžu říct, že jak vždycky Jirka startoval a podle mě to v prvním kole přečetl, tak Rakič se mu snažil srazit úder, což byl buď levý jab nebo zadní, ale levá ruka a kontrovat svým předním hákem. A vlastně z toho pak vyplynul ten začátek konce, že Rakič dával ten hák, otočil se a Jirka mu přesto dal přední zadní, protože tam byl na to opening hrozný. Jako třeba Diaz tím trefil, že jo, Leona, nebo Kamaru Usman ti vypnul Masvidala, tak Jirka si ho takhle načetl a trefil ho přesně na ucho a potom začal a pak to domlácal a ukončil posledně a jak dlouho tam teď nechal, kdo to byl, Herb Dean, být Rakiče. Jinak Tak. musím dát kredit Rakičovi za to koleno, který tam ustál. Teda.
To bylo jak do čela, podle No, do mě. čela, ale úplně čistý, to, že jako Rakič, nechci říct, že to přežil v pohodě, protože potom tam byl ten začátek toho konce, že jo, ale to koleno bylo přísný. No. A jako i ten Sproul, Jirka, co tam měl, že jo, a ještě nějak ho tam obešel, začal domlacovat, přijde mi, že tam je jako hodně zběhlej. Že dřív jsme to fakt brali tak, že tam je hrozný propastný rozdíl na té zemi, ale vypadal tam jako kdyby to nebylo o nic horší. Ale A ještě bylo samozřejmě dobrý vlastně. Rakič už si asi nepamatuje, co se dělo, viď, tuhle A dobu o ní. ještě bylo dobrý, jak mu chytil vlastně při tom sprolu tu ruku, že jo? Jak mu ji rval za ty záda, že jo? Tak on mu nemohl vlastně jako se ho chytit nějak dobře, aby vlastně to nějak neutralizoval. Nemohl jít po A single legu ani no, nic, no. takže to. Takže vztah v gymu, ale vztah ne u klece. Tesat. Stah na dálku. Zdravíme Honzu Stacha a Zdravíme. Brně je tvoje místo teda. Jenom přes Zoom koučovat. Jo, ale když jsme u té země, tak můžeme přijít na zápas Nikal Brandič, první zápas hlavní karty, o kterém jsme taky hodně mluvili. Nakonec toho bylo ukončení ve druhém kole, ale teda na to, jaký měl být Brandič v uvozovkách jako předhost nebo lehkej soupeř, bla, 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 tak ukázal relativně srdce, vzdoroval tam hodně, byly tam docela hezký výměny na té zemi. Nakonec teda Nikal si prosadil svoje a ukončil to rear naked choke. Ale uznal No. sám, že ten výkon jako Nebyl vončo. stál v uvozovkách za prd, samozřejmě, jako bylo to vítězství, že jo, ale sám nebyl spokojený s tím, co předvedl, takže. No já jsem si tak nějak jako říkal, že chápu, proč ten zápas umístěný na hlavní kartě a pak, když se odehrál, tak jsem si říkal, že to bylo mismatch, prostě, že tam nemělo moc co dělat, nebo že jako Brandyš samozřejmě zabojoval, ale nebylo tam moc momentu, kdyby si řekl, že to třeba vyhraje. Prostě dostával, byl furt ve spodní pozici. Bránil spíš, no, jakože vzdoroval, co se No, týče obrany, ale ne, jasně, jakože ale mu tam obrana platil ti zub, no. vůbec nic neboduje v MMA. No, Nic jo. tím, žádnou výměnu tím nevyhraješ, že něco ubráníš. No tak Chápeš, tady ale... ten zápas byl spíš o tom, kolik toho vydrží, že jo, Brandič. Tam se asi jako nečekalo, že by nějak zahrozil. Ale říkám, my jsme prostě nevyrovnaný hlavní karta takového turnaje, když si to porovnáš se vším ostatním, tak to tam prostě negativně vyčnívalo, no. Takže Tlačenka fucking, no. určitě, jo, jakože zaslouží si to za to, co má ve wrestlingu, protože všichni, co jako do toho vidí, tak ho hrozně, hrozně mu věští velkou budoucnost, i lidi jako Cormiera, tak se v tom opravdu vyznají, ale tady ten zápas, jako měli mu najít někoho, já nevím, třeba nějakého wrestlera taky, aby tam byly fakt jako výměny, aby tam si řekl, že třeba teď mu to nevyjde, anebo kdyby ukázal svou kvalitu, ale Brandič prostě, když prohrál zápasy, tak je prohrával na zemi a tady bylo jasný, že prohraje a jak to prohraje. Ano. Děkuju. A ještě jsi tam šklebil, když dostával ty rány na konci kola, že jo? A to bylo spíš jako taková frajeřinka, no, než šklebení. No, taková frustrace možná. Ale pak tam byl zápas Tsarukyan Oliveira, kdy Tsarukyan stihnul jedno vítězství ještě po cestě. Zajímavost, psal mi Vlastočepo, který stál 50 cm za tím týpkem, takže mám od něj nějakou komunikaci, takže budu mít nějaký asi info z první ruky, jako co se tam stalo, ale údajně tam jako ten týpek fakoval Tsarukyana a ten se toho všimnul a řekl si, že po cestě mu tam jako jednu loupne, Ale takže teoreticky by mohli zrušit zápas, ne? Kdyby ho vypnul. no, jako teoreticky určitě, no. No já jsem psal to vyjádření Tsarukyana k týhle ctítí, tak přesně jak říkáš, že ho tam fakoval a Tsarukyan na to říká, jako, že já jsem z Ruska a pokud mě budeš fakovat na 200 metrů, tak tě nedoženu, ale pokud to bude na 2 metry, tak můžu jít do vězení. Jo, a Dej na to okomentoval tak, počítám s tím, že nás zažalují, takže jako ten co to schytal tam, takže No a tak o jasně. bonus víc při nejhorším, no. No. Spíš o bonus míň pro UFC, že? Ne. A No a když si... bonus pro fanouška. Jako doufám, že to byl Tadáš veselý trošku, no. Ježiš. Neměl infarktuš, ale. No. Zapadlý jazyk. Přesně. Ať to existuje, nebo ne.
Ale Vlasto, který ho navedl, tak možná k tomu řekne víc, tak uvidíme, A co. Vlasto tam byl s Rakičem nebo jen tak, jako se tam Já si podíval? myslím jako fanouškovsky, ale nevím, Jo. jestli tam jako nějak byl jako v komunikaci s Rakičem, asi jo, tak mají nějaký jako, že jo, společný vazby, ale co jsem pochopil, vyrazil na výlet a byl blízko Stejně dnes jako specialisty. třeba Pepa Čepela, ten tam taky byl Taky Sankou Kuchnou. jo, pravda. Tak, no hele, zápas moc pěkný, nakonec to skončilo na split decision pro Tsarukyana, který, dá se říct, druhý, třetí kolo za mě to jako otočil. V prvním kole velice blízko ukončení Oliveira, měl tam tu gilotinu chycenou teda jako hodně, hodně těsně, ale Tsarukyan se vysvobodil a A tady se velice to blízko k otočilo. obnažení taky. Tak to je taky pravda, no. Stáhnul kraťasy, když kontroloval tu gilotinu a tahal nohama, že jo. Tak právě je z toho taková potupná fotka, ale pak byl v tom mountu a jakože čekal jsem, že buď Oliveira něco vytáhne jako z rukávu, anebo že dostane úplně přes hubu. A skončilo to za mě úplně OK, že Oliveira sice prohrál, ale předvedl, že má na ty mladý dravý talenty a teoreticky jako nemuselo to být daleko třeba od remízy nebo takhle, protože jo, vyrovnaný zápas, ale dvě kola Arman nakonec, no. Podle To mě mi to taky. nemuselo být daleko ani od výhry, jako kdyby se vlastně ty submise trošku víc počítaly, třeba jako kdyby se To je na ně věčný téma, no. pohlíželo prostě jako na knockdown, že jo, to třetí kolo vlastně jako mohlo jít nakonec i za tím Charlesem Oliveirou a jeden rozhodčí mu to dal, že jo, první a třetí. A byl tam hodně, hodně kreativní setup trianglu, že vlastně tam udělal ten úhel a dal mu ten zakázaný upkick, že a přerušoval se zápas, že ho nakopnul do, že vypadalo to, že ho možná chtěl odkopnout jako do hrudníku, ale trefil ho do hlavy, ale hned zkusil zavřít ten triangle Charles, že a doufal, že to nějak dopadne a Arman vlastně měl možnost začít z postoje, ale zvolil si vlézt do toho gardu zpátky a ukázal, že neměl žádný respekt po tom, co přejel Joela Alvareze, že jo, specialistu na hru ze zad. Tak se dokázal poradit i s Oliveirou a ukázal, jako, že fakt má ten wrestling z horní pozice dobrý. No. Kuzník se bál, že to Oliveira utáhne a nikdo nebude věřit, že wrestling je lepší než jiu-jitsu zase chvíli. Ze soukromkářů. No a No a zase kredit i Tsarukyanovi za to, jak ty pokusy o submise ubránil. No a chtěl A jsem říct. riskoval jenom na konci kol, že jo, že vždycky jako to tam rozjel. Myslím, že na konci druhýho byl v trianglu, ale věděl prostě, že už to nedopadne a sám tam zkoušel ten von Flu choke chvíle a nevypadalo to vůbec marně. Chtěl jsem říct, že Dana, tady se to hodí vlastně tomu kontextu, dostal na tiskovce papírek tajemný a říkal, máme tady nějaký poznámky. No, takže Conor Chandler na konci června, Makhachev, Dustin plus hlavní Kosta předzápas, Strickland. Strickland, Costa, pět kol. No, tady to máte. Takže máme jasný titulák a myslím si, jako Tsarukyan by měl být po Dustinovi asi jasný titulový vyzývatel další. I v kontextu toho, že Gaethje prohrál. A vlastně Islam jde v New Jersey, že jo? Jo, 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 jo. Takže to není v Abu Dhabi. Uvidíme, jestli třeba jako to nějak stihne, ale s jeho zápasovým tempem bych se možná trošku udivil. A ty jo, nezasloužený titulák pro Dustina, no, trošku. Samozřejmě z nouze, řešili jsme, jak to vyjde, že jo, časově. Tak. No, ale Makhachev chce zápasit, jako, takže se mu jde vstříc a přesně, jako Tsarukyan má někom po zápase, potřebuje to domluvit, potřebuje to promovat, bude Dustin a pak si myslím, že fakt Tsarukyan by měl být další na řadě, no. A když si teda teď ještě odskočil od toho turnaje, tak taky mám jednu vsuvku. Hall of Fame Induction, přijetí do síně slávy, zápas Anderson Silva versus Chael Sonnen 1, který je legendární v tom, že byl Anderson Silva úplně nedotknutelný a najednou přišel gangster z Oregonu a vyhrál 4,5 kola, dal vlastně nějaký knockdowny, wrestlil ho úplně, úplně bez problémů, ale v pátém kole si vlezl do trianglu a prohrál. A je to A jeden z největších kameleonů. na to se historie neptá. No, ptá a proto jsou v Hall of Fame s tím No a zápasem. čel se na to poměrně hodně ptá, že jo? Nebo musíš odpovídat. On to má půdu své osobnosti Jo, dostat. ale že na Sherdogu vidíš to zelený políčko pro Andersona Silvu. Takhle to No, myslím. jasně. Ale samozřejmě zápas to byl šílený, takže. Jak víno. Ale než půjdeme na ten mega, mega fight svůj teďko, tak já tam strčím reklamní pauzu, ať ji máme sfouklou. Poděkujeme všem, kteří nás podporujete na Hero Hero, teď okolo té Anderson čepice.
ty kluky 300 tam bylo toho obsahu úplně mega moc, ani já jsem si všechno poslechnout ještě. A snažíme se tam dávat nějaké prostě věci extra. Byl tam rozhovor s Rampou, který je na místě. Pavel říkal, že byl možná ještě nějaký teďko po akci s ním na probrání. On se ukazuje na Dobrý, kameru. nenech se rušit. To je v pořádku, to je potřeba ukázat tyhle věci. A já jsem skončil, jsem přerušil tyhle. Jo, Dobrý. Hero Hero. Máme tam nějaký ty, no teďko nejenom nějaký, ale spoustu věcí okolo té 300, takže klidně i zpětně na to mrkněte, myslím si, že je to fakt zajímavý materiál. Radim rozjel nový pořad s Badim, který se jmenoval Car Show, je tam první díl, který jsme viděli v plný výdoce i na YouTube, abyste to mohli jakoby ochutnat, podívat se, jak to bude fungovat. A v nějaký pravidelnosti by to mělo pokračovat dál a do budoucna bude část na YouTube a část na Hero, stejně jako s Breakdownama. A to je Hero asi všechno, takže díky. Přibylo i pár lidí, jsme 560 si myslím, možná už se přes, takže jsme se přehoupli přes tu magickou 550, To je což kvůli je tomu Pavlovýmu názoru. A děkujeme. Není zač. Poděkuju za monstry, který jsem chtěl zaostřit. Yes. Cenzurovaný. A tím, Cenzura. že v úterý bychom se měli vidět všichni v dodávce, kterou zítra vyzerávám, tak budou i monstry pro všechny po delší době. A připomenu spolupráci s goldnutrition.cz, já jsem dneska vybavený, akorát jsem doplnil protein. Takže promokód HOMOLÁK 10. A nesmíme zapomenout na pitbullshop.cz, respektive pitbull-shop.cz, který podporuje Fantasy Ligu. Vyráběl nám i tyhle ty regionové trika, který se dá ještě pořád koupit na té adrese, takže na to taky mrkněte. A já připomenu, že my máme giveaway ještě, kde je podepsaná kartička Jiřího Procházky, která vlastně zase získává na větší hodnotě. A ještě jsem tam psal, že vítěz nemusí být jenom jeden, takže možná ještě si připravíme pro dva, tři lidi něco, takže klidně házejte pořád komenty a někdy v průběhu, nebo spíš na konci příštího týdne giveaway vyhodnotíme. Yes, jdeme na tu nesmyslnou štípanou. Zápas Jdeme roku? na to. Mohl by Zápa, být zápa, a... zápas roku v Dubnu. Zatím No. jo, Knockout roku v Dubnu. no. Zatím, Neuvěřitelný, zatím Timo. jo. Tak v první řadě a tím, že v zápisu je pátý kolo, čas 4:59, se vyrovnal rekord, který držel Jair Rodriguez proti Chang Sung Jungovi. Já skoro A zombie. no, a tam to bylo ještě jako výhoda toho, nebo plus bylo, že Jair Rodriguez ten zápas prohrával a zvrátil to technikou, kterou nejsme nějak zvyklí vídat, že jo? Je to jediný loket svého druhu, který jako je těžký zreplikovat, ale tady v tomhle případě Max Holloway byl outsider, šlo o BMF titul, šlo o Justina Gaethjeho, který nemá ve zvyku být vypínaný a bylo to na turnaji 300. Plus tam ještě byla ta pozvánka exkluzivní do prostřed klece, takže je těžký to porovnat, ale ještě teda jsem chtěl říct, že oficiálně jako ty časy jsou stejný, ale tady to možná bylo o trošičku dřív, protože tam nezazněl gong, zatímco když padal Korean Zombie, tak zazvonil konec kola a vlastně se ještě jako řešilo, jestli to stihl, nestihl a on jo. Takže tam to bylo o setinky, každopádně tady to je asi větší, když si vezmeme ten moment, to komu to fakt udělal. Těžko říct, ale... Zeptám se vás takhle ze startu. Byl konec Gejčího ta otočka v prvním kole Maxovým, jak ho trefil na nos, že Je vlastně to dost ten možný, no. Byl to Ta... začátek nějakých velkých problémů, který ho ovlivnili určitě po zbytek toho zápasu. Protože jako otočka patou, ty vole, na rypák, to chceš. A bylo docela, až v opakovačkách jsme viděli, že šlo o nos, myslím, že to bylo třeba na hrudník a on hrozně zacouval a že už se tam otevíraly ty dveře. A málem zacouval až ze Málem spodu. jsme měli XFN A vibes, to by bylo ještě jako, ještě kdyby zacouval přes půl klece, že by za to ty mohl čistě gejčí, to by bylo hodně zábavný, no. Ale pak teda se to v tom duchu dál neslo a Max Holloway rozjel Pavlovo oblíbený pásmo braní, no. Jsem tady předjímal, že ty spotky by mohly být rozdílový faktor a trefoval to pěkně a disciplinovaně. Ne, nehrnul se nikam, Max věděl, s čím má tu čest, ale byl techničtější celou dobu. Ale já jsem se jako nemohl víc mýlit, já jsem fakt čekal, že to bude takový Dustin Max jako přes kopírák, že prostě Gaethje bude silovější, což jako silovější byl, ale vlastně Max tou svojí jako rychlostí, tím footworkem a vším byl schopný, byť tam jako inkasoval, ale nic to s ním nedělalo, jako Gaethje tam okopával, ale nepřišlo mi, že by Max nějak zpomaloval nebo cokoliv jinýho. Rychlej, přesnej, střídal pásma, trefoval, nedostal se krom toho čtvrtého kola, kde
Teď otázka, aby jsem se nekoukal počítat, jak to je knockdown, jak tam spadl na tu prdela, vstával hned. Radíme, máš tam nějaký statistiky? Mám to tady otevřený. Podle mě byl teda, Jo. ale... Tak je to Jo. první, historicky první Ne, počkej, knockdown. on dal knockdown. Ne, nikdo ho zatím ne to, Och. nikdo mu zatím nedal knockdown. Že tam to bylo takový jako dostal, ale bylo to taky nějaký jako přešlápnutí, nebylo to úplně, že by jako šel, takže OK, a to je, asi je to jedno. A já jsem ještě chtěl říct, že jako už před tím zápasem samozřejmě víme, že býme v tituli taková prostě hračka a takový gimmick a na promo a všechno. A říkal jsem si zrovna, že Gaethje OK, ale že Max je takový jako zlatý, hodný kluk, všechno. A vlastně nemohl mě víc vyvíjet z omylu, než prostě, když máš na body jasně vyhraný zápas, můžeš se tam odcouvat, můžeš cokoliv a ty prostě s týpkem, který ví, že má jako kladiva v rukách, tak mu ukážeš, jdem sem do toho středu, kde to prostě bylo pade na pade, tam prostě mohlo to padnout komukoliv a ty prostě riskuješ tu výhru, riskuješ všechno, aby si ale doručil prostě nejepičtější ukončení, jedno z nejepičtějších ukončení jako v historii UFC, kde tam smontuješ Gaethjeho, ten padne do rakve a Černoši tam běžejí s tou rakví a hraje To jo, hudba a tady to jako ukončí zase. A... jako přísný. Jenom Každopádně se... doplním zajímavost, že Max proti Gaethjemu měl stejný počet signifikantních úderů jako proti Dustinovi. 181, když šli spolu ten titulák, pro zatímní titul. ale Dustin je taky spíš o tom množství, že jo? Ten taky, když se rozjede, jak je to bum, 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 bum a Gaethje prostě co dává, to dává vší silou. Je. Měl o několik, snad o 10 úderů míň, že jo, a ten zápas vyhrál Dustin. No Tam ale byla jako vidět, hodně jak jsme se damage. o tom bavili vlastně minulé, o té damage, a teď teda jako Max překvapil, byť to bylo teda hlavně tím nosem, který mu načal vlastně tím kopem z té otočky, že jo, který trefil vlastně jako fakt přesně na ten nos. Jo. A pak už to tady si ten nos zaměřil a tečkoval ho tím svým perfektním boxem, že jo. A i mu dával spotky, jak si představ, No jak se jasně. ti pak dechá bez Ale nosu myslím teď ještě. konc vůči tý damage, že ta damage byla vidět hlavně na tom nosu, že Jo, jo. ale jako bylo vidět, že prostě Max všechno dává uvolněně a nikam se nehrne a trefuje a všechno, co dělal Gaethje, bylo těžkopádný. Prostě jako hrozně taky křečovitý, chci dát největší ránu calf kickem, chci dát největší hák prostě a Max to viděl z kilometru, no. Ve většině případů, samozřejmě nebudeme dělat, že Gaethje nic nenatrefoval, ale bylo většinou vidět, že si neví rady moc s tím sám. Měl čtvrtý kolo na bodech, si myslím asi oficiálně, nebo za mě měl určitě čtvrtý kolo Gaethje a jinak podle mě všech zbytek kol měl Max. A... U jednoho rozhodčí ještě druhý. OK, může být, jinak Max vlastně po výhře za prvý jako vzdal hold Gaethjemu, poděkoval mu, že mu vůbec dal tu šanci, že nemusel Gaethje jako riskovat nějakou svoji pozici v lehké váze a tak dále, takže prostě poděkoval za tu šanci a vyzval Topuriu, který byl na místě a vypadal teda jako, že úplně jako Se nepotřebuje mu do ten toho zápas. nechce. Zatím jako, nevím, jsem ho ještě neviděl, ten tam jako koukal jako až vyděšeně, samozřejmě jako nevěřím tomu, že takový člověk může mít jako nějaký strach, ale třeba nějaký obavy, když tohle to vidíš, možná se tam jako vkradou, Chuckles, plus ještě Max vyzval, říkal, že hele, jako, když je tady Machačev, který si tady jako dělá jméno na pérových vahách volkanovským, tak jsem tady, takže i vlastně v lehké váze je tam ten Max nějakým způsobem jako hráč, ale myslím si, že zápas Topuria a Holloway je teď, že to dává všechny smysl světa. a bude ve Jo, a já jsem... Španělsku. To by bylo fajn, no. A i Jeho jako Holloway je tip. promovatelný jméno hrozně, že jo, taky. Bylo Takže by to nevíš, jak to super, ale dopadne. Dejna mluvil o tom, že jako chtějí to Španělsko na té tiskovce vlastně velký, ale že je to takový jako těžký s bookingem a tak dále. No. Tak je otázka, kdyby Real Madrid nějak jako šel naproti a udělali nějakou jako mega akci ve Španělsku, Topuria, Holloway, plus nějaký další jako španělský jména, nebo celkově, jako může tam mít, že jo, Jižní Ameriku nalákáš jako na Španělsko, plus nějaký jako versus Evropany prostě. a tak dále Fu, taky, furt je takže... tam ta spolupráce UFC La Liga, že jo, takže tam se to dá taky nějak jako podpořit asi. Takže jako Ramos na prelims, nebo co navrhuješ? No tak Ramos jako host tam může to promovat, že jo, takže... Dobrý. No ale chtěl jsem říct, Zatím že aktuálně, když už teda toho Volkanovského vypnul Topuria, tak si myslím, že je pro fanoušky zajímavější a na prodej zajímavější poslat tam toho Holloway. Když navíc teď má ten fresh highlight, který všichni no. viděli. Jsem viděl nějaký 3 miliony lajků, že to mělo. Úplně šílené čísla. Jo, a
To teď No je úplně to nechápu. vlastně, když to říkáš, je to výjimka, protože UFC samozřejmě jako striktně nedává ukončení pay-per-view karty, dává takový vždycky ty momenty před nebo momenty po No, a hlavně. kup si pay-per-view, ale tady Dana řekl, že prostě jako tohle to musí dát do světa, protože to je neuvěřitelný, jak tam prostě Max ukazuje dem a takže to bude trendovat si myslím jako dlouho a tohle to ukončení budeme vídat dlouhý roky jako v highlightech a všude. Něco jako Spodek hlava, drobiena. ty vole. Nádhera. Něco jako drobina, no přesně tak. To taky Já bych ještě obletěla celý svět. Tukles. kvitoval ty trenky Maxový. Mě to hrozně bavilo. Na mě tak by rychlo to těma starýma UFCčkama, že to bylo taky jako pestřejší, co se toho úboru týče. A myslím si, že i biznisově, proto prostě musí dávat smysl, kdyby jak by byly víc. Protože když máš takový, OK, červený trenky s jiným jménem, tak jsou furt červený trenky s nějakým jiným jménem, který na první dobrou vidět, ale tyhle ty trenky jsou jako unikátní. A myslím, že i ty fanoušky by tomu jako víc naláká to kupovat. Nebo aspoň za mě, jako koupit I si ty trenky, po... na kterých je napsáno Procházka, mě vůbec naláká, ale by měly nějaký své unikátní, tak by to lákalo víc. Ty Poáta nový byly taky pěkný. To jo, ještě když jako víš, že fakt má ty předky, viď? Dává to smysl. No a chtěl jsem ještě zmínit ty paralely, jak se furt věci točí v kruzích v MMA. Jak prostě Gaethje sestřelí Chandlera s vedákem, když se mu snižuje, Holloway ho takhle potrestá, dává mu tam zvedáky. Potom, počkej, co jsem to tam měl? Jo, že vlastně Jamal Hill, když se střel Johnnyho Walkera, tak ten tam, že ho zavlál, jak takový ty navkovací panáci, teď se to stalo Hillovi. Furt se točíme v kruzích, když se vezmete třeba i Weidmana, že jo, co se stalo Silvovi, zholení proti němu, co se pak stalo Weidmanovi, pak nikdy nevíš, no. A hodně lidí okusí vlastní medicínu, mi přijde. A ta chutná nejhůř. Žijem simulaci. No tak jako ten Trhu. Zuckerberg tam tím zavání docela, no. Jak Já lidi nevím, jak vlastně, se chovat, když ho když točí kamery. Úplně, jak se docela chovají dost, normální lidi, no. no. No, tak asi můžeme přejít na hlavní předzápas, což byl ten čínský zápas. Ono, já se to ještě musím podívat znova, jak co tam přesně padlo, ale bylo přesně nějaký čínský novinář na té tiskovce a Zdejnu tam mluvil. Teď nevím to číslo, ale jakože to něco mluvil o tom, že prostě UFC jako trenduje. Bylo snad jako 2 dny po sobě bylo číslo jedna v Číně. Nevím, jako je to asi jako pojem UFC nebo klíčový slovo nebo něco takového, ale jenom to dokazuje, tak jak jsme se o tom bavili, že prostě to má nějaký smysl a pokud se jako v Číně asi takhle jako trendovaný, tak to už má nějaký jako něco to znamená, protože tam těch lidí je obrovské množství, takže určitě jako pro ně to mělo smysl a ten zápas nakonec ale proč ne, zajímavý, vyrovnaný, zajímavý moment na konci toho prvního kola, kdy tam jako Zhang soupeřku uspala, ale bytí ukončila, tak zápas ukončený nebyl a nakonec to bylo na 5 kol. Jakže Hlavně, vedla, no, ty jo, pohotově. jak se zvedla teda a nevěděla vůbec, kde je, že jo, teda. Jo. To jsem teď Ale viděl. zase, no, pojde. Mluv. No, jenom, že to, že jak jí tam opláchli hned o tu přestávku a běž, že jo, a ona de facto, bylo to v tom druhém kole, jak hned poslala k zemi Žank, já se podívám. To si Podívám mi neuvědomil to, ale je vůbec to ráno. možný. Právě nevím, Mluv. jestli to bylo druhý nebo třetí. Bylo to ve znamení přesunů, no, u nás, tenhle Jo. zápas. Ale chtěl jsem zmínit, než to najdeš, tak Kevin Lee, jestli si pamatujete, když ho utáhnul Oliveira, jak hned dál wrestlil, tak on přesně Jo. říkal, že ta gilotina ho tak napůl uspala a že on úplně nevěděl, kde je a oni se mu všichni teď za to vysmívají, že tvrdil, že neodklepala takhle. A Fred byl rád, že je rád, že prostě. Takže někdy ty škrcení, prostě jak ti ta krev nejde do hlavy skrz ty krkavice, krční tepny, tak můžeš být prostě v limbu, ale na autopilota nějak funguješ, ale ani o sobě nevíš prostě. Nemáš prokrvený mozek dostatečně, ale ani ne úplně málo. Yes. No, ve třetím mi poslala na prdel ta Jana. No a nakonec to skončilo na body, jasně, v poměru 49-45. Ale říkám, jako bylo to relativně vyrovnaný, byť ta Zhang z toho měla víc a připsala si další obhajobu. Jo, tou kontrolou na zemi to pak urvala a Dana byl přistižený, že kouká do telefonu, tak se pak musel dušovat na tiskovce, Že že koukal na řešil čínský produkční porno. věci. Ježišmarja. Tak. No No. a... Pak mi ujel, měl tam pay-per-view svoje a koukal na detaily. To je jasný. A každopádně určitě ten zápas,
Jestli si ho neviděl, tak určitě doporučuji, nebo jestli ho viděl v útržkách, tak doporučuji shlídnout ještě jednou, že fakt, jako na to, že to bylo, že jsme si říkali, že dají tohle jako hlavní předzápas, tak byl dobrý, ale zapadne v těch mnoha momentech, který tam byly. Že jo? Vemte si předtím Justin s Maxem a hned potom Poatan. Takže tady ten zápas, byť to jako trošku zpomalil, že jo? Ještě to bylo na těch pět kol, tak, ale myslím si, že jako kdyby jsme to viděli na nějaký jiný kartě, kde by nebylo tolik těch momentů, tak ho určitě budeme vyzdvihovat víc. Takhle. Že ho nejsme schopní teď konce jako docenit. No Jdeme a na pak hlavní. přišel hlavní zápas večera, Pereira versus Hill, kde Pereira měl klasicky svůj nástup, že jo, pochoduje tam, nevím, jestli jste viděl ty záběry, ale Hill tam za prvý vycházel tam z té klece mu vstříc a plus mu tam ukazoval na pletivu, že bere ten jeho luk a láme ho a nakonec se zlomil někdo jiný, no. Ale jako za mě, to musím říct, jako takový za dlouhý roky nejvíc gangster moment je, jak tam Pereira dostává jakoby ten, tu kopačku do rozkroku a neuhne ani centimetr tím pohledem, čumí na toho Pereiru, teda na toho Hilla a jenom ukáže Herbovi jako Hold bráško. on, I'm talking, Hold brother. on. Please. Už je to Let him u cook. Mám tady už je něco, to. rozehranýho, brášku. Počkej chvilku, za chvíli to skočíš. A Podle udělá mě krok a... to Hilla vyhodilo z rytmu hrozně, že hned tak divně přepad do té zadní, že podle mě jako to je, že vteřinu fajtíš, pak si říkáš nakop jsem ho, rozhodčí už tam leze a najednou dal zase fajtíte, že ho to možná rozhodilo, no. No a Taky nezažiješ to často, no. hned tam Pereira poslal takovej zvedáko, hák, prostě klasicky a Hill přesně, jak říkal Honza, tak šel skoro na volkrá na zem, tam ještě inkasoval pořádnou sadu, Herb to tam nechal trošku v tom vykoupat, i když se jako pak Hill jako divil, že to bylo ukončený, ale myslím, že pár dalších úderů a má na tacháčina je to víc, než potřebuje, takže... Prej se divil, ty vole, Pereira, že ho tam trefil tři úplně čistý a zvednul se No. ještě, než mu rozhodčí řekl. A Tam, jakmile tam není ruka, že jo, v cestě, tak už není o čem prostě. ještě bych chtěl připomenout vlastně ten stare down na začátku zase jak tam byl Pereira, za ním jeho trenéři, že jo, Glavora takhle, tak to jsou prostě všichni čtyři tam byli jak ty sochy a Pereira jako ta hlavní úplně, ta socha, že jo, ten jeho obličej, hodně zvláštní týpek, takový fakt jako bez emocí. Musíme vyzdvihnout, tyhle, má to 9-2, tři tituly vlastně, 10, když ne, teď. 9-2, ne? 10, 10. 8 KO, kde bych si měl tipnout. Je to 10-2, určitě. On si to ještě čekne. 10-2. Neměl jsem pravdu. Jo! Děkuju, děkuju, Ráďo. A tím No, se loučíme a ale to je na jedno. vrcholu. Ale to je jedno, že máš člověka, který má 10-2, už třikrát držel titul, nebo třikrát jako dosáhl na titul a ta jeho kariéra je úplně neuvěřitelná. Sky is the limit, furt jako může dosáhnout velkých věcí a věřím, že v té těžké váze by se úplně nestrácel. Samozřejmě nevíš, jak by vypadal po dvou kolech v wrestlingu, ale přijde mi, že granát na to má a podle mě Hill ho hrozně podcenil, že se Jo, asi když doma... krát na to. Krát má určitě nebyla na tom teď jsem to úderu. chtěl říct, no. No. Že překonal rekord vlastně Francise Ngannou, Ano. oficiálně teda, no, protože víme, že ten Joe Pfeiffer ho překonal neoficiálně a tomu řekli, že to mají rozbitý. Ten se seknul v desetinný čárce. Ale jakože to není jako, že ho překonal, že to přeskočil, já nevím, o tisíc, on to přeskočil asi o 50 tisíc nebo ještě víc, snad Byl nějak jako... 129 tisíc a teď dal 191. No. Něco úplně šílený, no, Neměli nevím. to rozbitý náhodou teď. Nevím. No, No. ale šílený výkon a ještě pak jako Pereira samozřejmě můžeme se bavit o tom, jak moc je to jako legit, i když u něj bych tomu jako věřil, ale říkal, že původně plánovali takový jako opatrnější zápas, počítali klidně jako na body s Hillem, že nechtěli nic riskovat, ale že jak se Hill choval, kde byl, takže si Pereira řekl, že ho prostě jako, že co pro něj může udělat z toho, že ho vypne v prvním kole a prostě přišel a vyplnul v prvním kole, no. Ale úplně laxně, jako kdyby to nic nebylo, prostě, na, tady je hák, vole.
že přišlo mi to jako kdyby prostě věděl, že to stane úplně profesorský, úplně mu to, nevím, měl to nějak na háku, Bylo to přišlo mi, že zaplacený. prostě... Přesně. Pojďme konspirační okýnko. To... Hill dostal $1 000 000 za to, aby takhle tam hodil panáka. No. Ne, jako a fakt tady to, že tam byly ty momenty, jak ten stare down na začátku, tak potom, jak ukázal tomu Herbovi, tyhle, toto, tak to z toho dělá fakt jako další nezapomenutelný moment tady toho turnaje. A Ráďa vyhrál podepsanou kartičku od Buddyho. Jo. Hodně se to užil Pereira, jak tam vypnul, Herb to tam ukončuje, on tam ještě jako ukazoval, tak tady ho Ty vole, máte. Jako to je, kdo to na dělá, poprosé. Počkej, ten Kaby, tohle z toho, nebo jak on se jmenuje, ty vole. No, protože on to on parodoval, teď právě, on on teď mě viděl s parodoval, Adesanyou. no, a to je ten, podle mě Kaby se jmenuje ten influencer, tyhle. Je to možný, nevím, ale byl to hezký moment, tak tam prostě vidíš toho Hila rozsekanýho a Pereira tam prostě šťastný, nebo ono šťastný, určitě vevnitř šťastný, ve tváři je mu to jedno. A ještě specialita, vlastně jsme neřekli, že Pereira dostal za to ukončení v posteji, dostal černý pásek od... Je to vidět, není co. Ani. No, Hmm. ten, co sedí, je Kaby, že jo? Nebo No a jak on se ten, jmenuje? co stojí, je Izzy, který byl hodně zahořklý, že vyhrál Který Pereira, tam nic není není vidět. vidět, no. Bohužel, ale Nejde vidět. byl Nejde tam krásný mluvit. kontrast, když Volkanovský viděl Holloway a oslavoval vítězství svého odvěkého rivala a Izzy měl oči pro pláč, když vyhrál jeho odvěký rival, takže to ti něco ukazuje o těch lidech. Pavle, tobě. Je to tak, psycholog teda Honza promluvil To jsem viděl na Twitteru, to nic tak sofistikovaného bych nevymyslel sám. a dobrý, dobrý. Ale chtěl jsem říct, dostal černý pásek od Glovera za to káčko, tak už je to teď pravý Brazilec, černý pás. Jsem koukal, že to novináři komentovali ještě, že si všimli vlastně, že Dana mu nedal pás normálně jako okolo pasu, že jo, ale dal mu ho přes rameno tím, jako že chtěl ten moment toho, že mu Glover dal ten černý pás, tak aby to jako nezaniklo. Plus, jestli jste si všimli, tak Pereira se tam jako ukazoval na palec na konci toho zápasu a Dana pak odhalil, že 14 dní zpátky si zlomil prst nebo nějak prostě nakřáplej, že nebyl prostě ready a bylo vidět, že pak tam jako nějak jako špatně na to došlapoval, že tam evidentně něco bylo a možná i to hrálo roli v tom, že to prostě chtěl ukončit rychle, že ty řeči o tom, jako, že chtěli na body a tak dále, to už jsou takový jako hezký pohádky kolem toho, ale že to mohla být nějaká motivace to ukončit co nejdřív. Jenom ještě, když jsme u zranění, tak v tom předešlém zápase, myslím, že Jan Šonan dokončila ten zápas s vyhozeným ramenem. Jo, jo. Že ještě tam vlastně Dana po tom zápase přišel za ní, těsně předtím, než vlastně se vyhlašovala vítězka, a koukal na to a říkal, jako, co to kurva je, tohle, jako, že tam máš takhle divně nějak to rameno. To je Jako, Čína, no, řekli, víš, začala. Jak jsem říkal, válečnice, no, pravý. A celý turnaj byl vlastně, jak oni to pojmuli, 300, že jo, bitva u Termopil, jako válečníci Spartani, tak myslím si, že tohle to takovýhle váleční bitvy to doručilo. Tak máme k tomu ještě něco? Ne. Je konec? Ne? Ještě něco k Pavel tomu má máme, ne? otázky, že jo, No, dával na Instagram. právě. Správný postřeh, zapomněl bych na to. Kdyby Na přišli dívat, otázky. tak to by bylo super, no. Nebylo by to poprvé ani naposled, ale už to hledám. A na svoje páteční vykecávání nezapomeneš, viď? Na stories. No právě, že na to zapomínám často. Jo, teď už to není moc pravidelný. Hodně se lidí ptá, jak to bude s Procházkou, titulová šance, to jsme tady asi jako nasínili, pardon. Co tady ještě, než to úplně projedu, hodně se tady lidi ptá, jako ta Jirkova noha a to okopávání, jak moc to může být velký problém jako do budoucna a nějaká díra v nějakým jako, nevím, jako, jak to říct. Prostě slabina. Ale může, no a no, určitě prostě teď ta evidence už je, lidi si to můžou nakoukat, vyšlo to Pereirovi, který to kope nějak, vyšlo to Rakičovi, který to kope jinak, vyšlo mu to v obou postojích a Jirka prostě má váhu na přední noze a čím No. víc jí tam máš, tím hůř se ti to brání, takže je to určitě slabina, který si ale musí být vědom a
Přišlo mi, že jakmile chytil Rakičův timing, tak už to nebylo tak hrozný, ale v tom úvodu prostě je nebrání, nebo jako nechává si je líbit, no. Je mu to jedno a my jsme právě s Badym říkali, že vlastně dokavať mu nějak tam neprdne ten nerv, že jo, to je, dokavať se mu tam nepoškodí, tak prostě Jirka je z kamene. No, nabízí se prostě ten takový makat na kontrolování tím, že má tu váhu vepředu, tak prostě měnit styl na nějaký velký povolování nebo uhybání bude těžký, tak asi prostě hledat kontry, no, a rovnou je tam střílet, ale. A ono jde o to, že on má ještě ten reflex, že to chytá. A když chytáš calf kicky, tak seš v píči. Protože tam nedošáhneš, když nejsi Matěj Peňáz, nestihneš to. A když tam natahuješ, tak dáš víc váhu na přední nohu a víc tě to prostě ještě švihne. A tam vidíte v těch slow-mo mezi kolama, že hodněkrát to Rakič trefil nejlíp, když se Jirka natahoval to samý Pereira. No. Takže to je trošku nebezpečný. A na to dojel třeba Melon s Kimbolem, no, že mi říkal, že prostě o, byl jsem připravený mu chytat kopačky a pak najednou mu to dvakrát kopnul pod koleno a tam nedošáhl. A problém je na světě. Nice. Tak čtě otázky, ale. Další otázky. Bonus pro Ulriku, že je dobrý, ale jestli nedali jako málo bonusů, že by si zasloužili další borci bonus, což je pravda. Co děláš? Hele, za mě ta Kajla určitě ho měla mít. Kajla Diego López, no. Já bych to nepsal Kajle, protože už tam má peněz dost, stral by to López, úplně, no. Za mě. Já vám to Jo, vůbec je. nepřeju, vy jste si to vyklikal. Pak tady přesně dotaz na toho Karáča s těma tejpama. Já si myslím, že to je daný, že samozřejmě buď můžeš využít toho Cutmana od UFC, anebo když jsi A seš zvyklý. pod drobnohledem, no, u toho. Když jsi zvyklý, samozřejmě jako určitě to kontrolují, aby si tam, nevím, nesypal sádru, ale že si myslím, že když jsou na to zvyklí, tak určitě jako se, to není problém. No, Gumový ale medvídky probíhalo na to to. tak, že mu Karáčo vázal a hned za ním byl komisář a ten to celý No, pozoroval, jasně. ale třeba je to námět na článek, ne? Na nějaký Kdo clickbaitovi. Jo, co si má schoval? větší ruku? To Martin Karajanov schoval Jirkovi No do hele, rukavy. je to za tebe píčovina, kdo má větší ruku? Ne. No, tak tobě jsem to psal hned, že jo, to ráno, že jo. A shodli jsme se, že to jako píčovina není. Tak Není. no. Že mi právě překvapilo jako v komentářích, kolik lidí jako prostě to úplně znehodnotilo tady tu, jako tady ten postřeh. Vem si, vole, Jirka zápasy hodně sopačního, kde chytáš soupeři ruku a když máš o článek delší prsty, vole, s tím, že jako prostě Jirkova dláň není Je vsem, ale monstrózní. o článek dál a každý prst má ještě takhle o jeden článek jako by delší. Prostě to tě chytí, uchopu je to tak důležitý. To jako, to mě nikdo nepřesvědčí o opaku. Nevím, jak moc u úderů třeba, protože jako tam naopak se chceš koncentrovat do jednoho bodu, že jo. Ale věřím, že je těžší minout taky asi, když máš vole takový lopaty. No ale jako velká ruka většinou znamená velkou ránu, prostě nemůžu jako nesouhlasit a když si dávno proběhl nějaký výzkum a tam vlastně jediný k čemu došli, jako že porovnání síly úderů různých lidí, takže vliv má na to obou zápěstí, že lidi, kteří mají silný zápěstí, jak mývají kopyto a i ta velikost ruky na to měla vliv, chce nechce, takže asi to je pravda u Jirky určitě. No a když si vezmeme vlastně Rakič, kolik tam trefil jako dobrých úderů taky, že jo, vlastně s Jirkou to neudělalo skoro nic, což Jo, to tak. ten zadní loket jsem zapomněl zmínit, ty vole, jak přiskočil a dal mu úplně čistě loket do kolem nosu, to mohlo udělat velkou paseku. A Jirka se pousmál a nastartovalo ho to. Nechápeš. Že jeho vždycky nabudí ta agresivita, to je prostě stejný jako s Volkanem, že jo, taky se nechá být, tyhle, aby se nějakým způsobem jako nastartoval, v uvozovkách nechá se být, že jo, To je Terminátor, vole. a prostě ho to nastartuje a pak ničí. Doslova v chaosu ničí. Je tady spousta otázek přesně na tohle, jako jestli ten Jirkův styl je jako dlouhodobě funkční a že to je takový jako vabank, ale to prostě jako to je Jirkův styl tohle a funkční je, protože z posledních 9 let má jednu prohru a to ještě víme okolnosti, tak jako funkční asi je, no. Není Vypsal to... si 30. vítězství v profi Je to a infarktový styl, ale funkční. ale, no, ale prostě funguje mu to, tak jako, hele, jako vyhrává, jak říkal Radim, prostě dostává, toho nastartuje, přeřadí a ty soupeři prostě nejsou schopní to držet, to tempo, který on jako nasadí a ten chaos, který rozpoutá a vítězí. Takže jako byť to není to úplně jako nejvíc safe samozřejmě jako způsob, inkasuje tam, třeba se to časem nějakým způsobem tak na něčem podepíše na tom těle nebo to, ale zatím to prostě jako funkční, jako styl to je, no.
No a hlavně prostě, jak jsem říkal, on ty lidi, kteří jsou techničtější a šikovnější, láme prostě. Zabijí. Že jsou bezradný a vemte si Reyese, na papíře prostě takovej vrah a úplně ho zdemoloval. Ten člověk nevěděl, co s ním, nedokázal si ho držet od těla. Při každý ráně ztratil zrak, ještě říkal, ty krávo, jako to je boogeyman, s tím nechceš zápasit. A fakt je to strašidelný si představit, že tomu nemusíš čelit. Vystřílíš na něj zásobník a on jde dopředu. Ty krávo. Hodně Američanů má Jirku prostě za Tonyho Fergusona v polotěžké váze. Co jsem tak koukal jako na ty komentáře, tak... No, nejlepší bylo, kdyby, představte si, že by si Jirka s Tonym založili gym. Stromy a PVC trubky místo pytlů. Ty opičí dráhy tam, ty vole, Ty vole, připravený. Boba někde v buši, úplně uprostřed buše, ty vole, a tam ten gym, ty vole. A pět šampionů v gymu pak, ty vole. Ale pak tady je otázka, protože ten turnaj Dana promoval, jak bliká, Dana to promoval jako nejlepší turnaj v historii bojových sportů, jako ever obecně, to asi jako, to je samozřejmě jako nějaký promo claim, ale jestli jako to byl nejlepší turnaj v historii bojových sportů, myslím, že to jako ještě nějak jak brzo soudit, že jsme teď jako hrozně tím ovlivněný, ale určitě, jak jsme říkali, za mě jako nejlepší turnaj za poslední rok minimálně, i za posledních několik let, tou jako epičností těch momentů, které se tam staly, plus ten Jirka tomu dává vždycky takovou tu o něco víc, že to k tomu přihlížíš. Za mě to nakonec jako vyšlo krásně a třístovka bude něco, na co se jako budeme pamatovat dlouho. Právě těma, že tam bylo těch momentů, který si můžeš jako prostě zapamatovat, že jo, je jich hodně, máš z čeho vybírat. Bude to jako hodně epický turnaj, hodně dlouho. Za mě jeden z nejlepších, no, určitě, ale těžko říct, no, určitě bychom vyhrabali něco dalšího, a kdybychom nad tím hodinu přemýšleli, ale řeknu, že je to top 3 turnajů, co jsem kdy viděl, prostě. A měl, ještě tam bylo to citové zabarvení, že ti fakt záleželo na tom, jak ten Jirka dopadne, dopadlo to skvěle. A moje další oblíbenci, prostě Max to urval epicky, Charles se ctí, a ten vyhr se hecli, předvedli výkony. Super. Tak tady ještě jako hodně otázek přesně jako co dál pro Jirku, tak jsme asi naznačili, že buď se tam nabízí přesně ta titulová odveta, nebo tam jako smrdí ten zápas Ankalaevem nebo nějaký jako number one contender spot. Asi se bude se to řešit prostě. Jenom dávám vás, ty vole, dávám vás, Co? jestli vám dává smysl zápas s Hillem. Budu muset chodit na nějaký kurzy mluvení. To Ne. Nejde mluvit. nejde. Nedává. No. A to, Prohrál a jde s někým jiným, prostě prohrál. Čau. s Johnny Walkerem. Třeba. Odvetka. No, jde Te, s teď, Krylovem, teď by nebo spadli nevím. oba takhle. Vzájemný panák, ty jo. Ne, podle mě to nemá smysl, protože dobrý, jako Hill zranil se, porazil Teixeiru, teď byl dvojka, teď prohrál, spadá nějakou jako trojku, čtyřku, možná relativně Jirka bude jednička, dvojka, asi tý divize. A přesně, jako já to vidím, takže se nabízí buď ten Ankalaev, pokud by Pereira měl nějaký plány, že s tou těžkou váhou a nějaký jako questy kolem, ale jinak prostě jako Jirka Pereira je za mě jako jasný zápas v kontextu té divize, protože Ankalaev dobrý, jako remizoval s Blachovičem a pak porazil Volkra na dvakrát, což prostě já Volkra, samozřejmě já jsem na něj zasedlej, je to takový můj oblíbený, jak to říct. Oblíbený panák. Užívám si jeho prohry, jako, ale nemyslím to špatně, mi prostě, on mě hrozně baví, jako tím, jako je to, ale že prostě Volker podle mě není bojovník, po jehož jako poražení máš jít o titul. A co to byl tvůj oblíbenec, než začal prohrávat? Já si to pamatuju, Pavle. Fandil jsi mu hodně, pak ho vypnul Corey Anderson. A fandil jsem mu víc než se Surdovi. To ne, ale to je základní jednotka v nějakém měřítku fanbojovství, takže to nejde, vole, Ne, jako. já jsem ho rád, a já to říkám, já to nemyslím jako špatně, ale že spíš jako počítám s tím, že jako Volker jako prohraje a prohrává často, nebo jako, že pro mě to není Víš, jako takový nějaký mím, no, tam docela. jako benchmark, víš, jako, že prostě dobrý, hele, jako je dobrý, má ty ukončení, vůbec nechci jako ho zkazovat, ale že prostě není to pro mě ten kalibr, který by prostě porazil Volkera, jo, běž o titul, víš, jako, že
A ještě Jiří vlastně i v tom kontextu toho zápasu s tím Pereirou, kde se furt jako spekuluje o tom předčasný ukončení nebo ne, že jo, tak jako teďkonc potvrdil, že by si tu šanci jako znova zasloužil určitě. No. Jako jo, ale nevím, jestli já jsem na to ready. No, na to nebudeme nikdy ready, ale... Ne, můžeme jenom vlastně, jako Pereira se tomu vyjadřoval, protože se taky ho ptali, jako, jaký má plány, tak krom toho, že od toho té Brazílie a td., tak jako říkal, že samozřejmě by chtěl nějakého jako nového soupeře, což se asi dá pochopit, že chceš prostě to střídat nějakým způsobem, ale že se vůbec nebrání čemukoliv. Takže ta odveta tam má s Jirkou jasný základy, víme, že tam prostě byla ta příprava nějakým způsobem jako hodně omezená. Ten zápas první kolo nebylo špatný ze strany Jirky, vyhrálo ho druhý kolo taky, než přišlo to, takže za mě jako to má parametry, byť byl Jirka ukončený, tak ale bylo to, víme o tom, ty otazníky kolem toho, že úplně jako za odvetu by se nikdo nemohl zlobit a naopak si myslím, že by to jako svět uvítal. Jo. Tak jo. Tak jo. A přijde Ale mi to a... furt úplně jako takový neuvěřitelný, že tady řešíme rivalitu Alexe fucking Pereiry s Jirkou Procházkou z Brna, fakt je, no z Hostěradic, fakt je to šílený, furt tomu nemůžu uvěřit a mám z toho hroznou radost a Mně se vždycky jsou to. ještě když to k tomu vlastně Jirkovýmu proslovu, tak jak řekl, že je prostě chlap z České republiky, že jo? A on ještě jak u toho mluvil s tím ohněm, to, když to řeknu takhle, to, tak to byl fakt jako pěkný moment, že tam zazní to Czech Republic, že jo, víš, že jsi jako pyšnej na někoho, kdo to dotáhl takhle prostě jako daleko, že jo. Jo, A fakt mu to všichni přejeme jednohlasně, no. je jako fakt teďkonc už i v té Americe, možná i tím, jak vlastně si ten Rakič do něj rejpal tím, že není samuraj a on jak to vysvětlil teďkonc, tak ještě jako u těch amíků a vlastně všeobecně jako v té společnosti, která ho tolik nezná, jako my, že ho tady hltáme, že jo, tak myslím si, že tímhle tím si jako hrozně moc šplhnul ještě. Já to mám V tom svým charakteru. Tak. ještě jenom oslý můstek, jak, to, jak jsme hodnotili, jestli to byl jako turnaj roku a tak dále, tak bych chtěl říct, že jako u mě to hrozně umocňuje i to, že, jako, že to sledujeme jako společně, že takový, tak když koukáš doma, tak dobrý, tady jako budu sedět a ukončí to, řeknu si, bylo to výborný a takhle jako ta sdílená radost je jako ještě vždycky lepší, takže prostě, když tam Max vypnul Gejčího, tak prostě bouchneš, když tam Jirka vyhraje, tak tam prostě lítáš a je to takový vždycky jako pro mě silný moment a i díky tomu si budu pamatovat jako ten turnaj, že to je takový prostě, vidíš ty lidi, jak se radujou a mám rád ty videa vždycky, jak máme, prostě na to koukám zpětně i jak získal titul Jirka i teďko, tak to je takový prostě vždycky to připomene ty jako hezký momenty. A já jsem Tam to ještě smutnej bylo. a nemůžu koukat na hezký momenty společně. Tyjo. A jíst. A A jí jíst. společně. No. Ne, protože je tady otázka od Adama Audiho nějaký vůbec, nevím, kdo to je, ale kdo se nejvíc sejmul na sledovačce a kdo toho nejvíc snět, tak já si myslím, že jako co se týče jako hodně mě překvapilo, já jsem se trošku bál, že jsme měli společný účet úplně všichni, tak jsem se bál nějaký sekery, nakonec to vyšlo teda úplně, jako chválím všechny, někdo si zaplatil i jako nad rámec, takže já jsem nabral taky nějaký piva ještě jako navíc, že mě někdo vzal koli a takovýhle věci, myslím, že to proběhlo jako za mě úplně dobře, jakože Jsi pil kolu, jo? já jsem viděl, že budu řídit, takže já jsem do Jo. půl noci jenom Takže pil. po osmém pivu už to utnul. Ne, ale tak nějaký 5-6 jsem si dal, jako, ale do nálady prostě jako rád. A A pak jel do Litoměřic po 6 pivech. to má k Ve snídani 4 ráno, tohle, ty vole, jo. tyto Ne, řízek. po dalších 7 hodinách, vole, adrenalinu a jedení, tak to jsem spálil všechno. No, Ale tak to jinak... pak vysvětli, až nadejcháš, vole, 0,6, no. A jinak, abych jim ujel. Ale jinak jsem řekl, kdo snědl nejvíc, tak Matěj Kuzník, že jako, tak to je prostě undisputed jako král rautů, takže tam asi se nemůžeme o ničem jiným bavit. To byl pravý main event, no. Počkej, a ten Ale ne, jako to bylo. sejmul, jo? Ne, Ne, že ne. toho on Nejvíc přišel sněd. až na Jirku, víš, že já jsem mu jak volal a pak z něj vypadlo, že je unavený, že to asi nedá, ale pak mi ve 3:15 psal, že dorazí a říkám mu, hele, cater zrovna končí, tak asi tak za 20 minut a on, budu tam za 19. Pak tam přišel, když Jirka nastupoval a pak nám naopak pomohl, protože ve 3, ve 4 ráno už jako moc lidí to tam nedožíralo, tak zase, aby tam toho nezůstalo moc nazmar, no. Tak naplnili igelitky a... Oblíbený strávník. Tak. Myslím, že to mělo lepší než PML zápas nakonec, no. No a kdo se sundal, já nevím, jako nebyl tam nikdo snad úplně Jo. ožralej. Nějaký lidi, jo, ale ty k nám nepatřili, tak ty byly docela No, vtipný. radši. Ne,
Ne, myslím, že to proběhlo v poklidu, že byl tam prostor trošku pokecat a vidět hezký zápasy. Homolák na chvíli dorazil na motorce a vyšlo to hezky. Jinak říkám, bar legenda, určitě nějaký jako nejen MMA, ale sportovní akce si myslím, že výborný místo. Ta IP Pavlova. Legerova, myslím, ulice, že jako fakt spoustu obrazovek, plátno, dobrá domluva s nima, že nějaký jako... Takže Abu Dhabi. A to jsem přesně jsem jako avizoval, že když jsme odcházeli, takže Abu Dhabi bude v hezký čas, že to se jako nabízí, jako a plus ta karta bude hezká, to víme, že to vyšperkujou, takže určitě to je červen nějaký nebo něco. Říjen Červená. až. Říjen 308. A počkej, já jsem na to, tu Saudskou Arábii jsem myslel, to je Jo, ta kde? Saudská Arábie je červenec nebo září? Tohle počkej, Chamzát. Počkej, no, Tak to asi je v taky Riádu, nevím. jo, nebo? Jo. Riádu, no. Jenom ať si jako řekneme předběžně. Hele, 22. června, což je ale clash, Černo. no, tak sorry, no, tak to nic. Ale ne, určitě se nabízí, jako taky jsem pro, klidně, to by mohl jít i radím, určitě snad No ukázat jasně, čas právě. ve svým nabitém programu a mohli Ne, bychom hele, dát. když tak odřek nějaký grilovačky, jo? Jestli máte naplánovaný takhle dopředu, tak A prosím tak to. si dement, ty vole, říkám, že nemůžu jako přes noc být nikde, ne, ty vole, tak. Já vím, ale jsme tě tam chtěli na večer. A co bych tam dělal hodinu? To samý, co já. Zavolat, No, přejdeme to, nechme to být. Každopádně teda uděláme jak zase sledovačku a legendu vřele doporučujeme ještě jednou. A najděte si video z naší oslavy yes. vítězství Je na Short fajn. Stoje a má to skoro 2000 lajků, jsem koukal. Dobré. Skoro jak drobina. Skoro. Obletělo to svět. A líbilo se mi, dávalo spoustu fanoušků vlastně do diskuze a různě do komentářů dávali taky svoje oslavy. Já to mám rád, tyhle ty, jako momenty, je to hezký. Hodně fanoušků jsem koukal, že i vyrazilo do Las Vegas, Jo. že tam byly vidět český vlajky, takže... Jo. Byl vlastně záběr, když vlastně Jirku vyhlašoval nebo něco takového, nebo když nastupoval, nebo byl tam záběr na kluky a pak Celá ta skupina, no, vlastně. Ale pak v komentářích posílali fotku, že byli přímo na místě, takže to byli a sledují taky shorties, mají vkus, takže dobrý, cením. A Ceníme Jirka všichni. udivený, že za ním přijede Nova, když má takhle velký zápas na takovém turnaji. Co vy jste za mnou přijeli? Takže Robert nebyl jediný novinář teda A z České republiky. jako byl, ale to byl jako, byl tam člověk, který není úplně jako MMA kovaný, ale byl tam jako někdo vyslaný, aby něco nazbíral, ale jinak jako... Tak on David Chmátal má něco po té operaci, ne? No, Je jsou po tam operaci. něco. Tak, jako nemohl, jinak by tam byl samozřejmě, ale nakonec byl Robert a to se ještě můžeme zmínit. Já vlastně, my skončíme, budu mít chvilku a mám s Robertem další asi jako hoďku, dáme ještě nějaký pocity a tohle sto, ale já jsem se díval, Jirka byl na tiskovce, přichází a na někoho mává, jako jen tak jako mávnul a usmál se a mě tak mohl mávnout na kohokoliv, napadlo mě, jestli to nebyl Robert, tak jsem psal Robertovi, jestli náhodou nemával na něj, tak mi Robert posílal fotku, že když Jirka si sedá, tak mává na Roberta jako jedinýho českého novináře, takže tam byla taková hezká česká stopa a já to samozřejmě zpracuju, Jirku vydojím teďkon do Chudák posledního. Marian Schuster, ty vole, Polák. Polák Marian Schuster, no No, to... but Ale... you Poland. Snad to spolu trénovali, vole. Ale... A Robert dostal možnost zeptat se na té pozápasové tiskové No, já konferenci? jsem to právě projížděl rychle, protože bylo dalších x věcí, ještě se k tomu jsem dostal, myslím, že ne právě, že tam ta tiskovka s Jirkou má asi 10 minut a co jsem tak jako proklikával, tak tam byly samý takový klasiky jako Oscar Willis a Mike Bond a tyhle ty jako klasický matadoři. Takže Ty vole, jestli budu představ si, ptát... kdyby se ho tam Robert česky zeptal, co udělá s bonusem. Ale To by... říkám, ty se Pavel právě koukám... Bartoš se ptá, co mu děláš s Ne, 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 bonusem. ne, Asi. jsou promotéři. A ještě to nevěděli, ale to je jedno. Ale když se právě ptát Roberta, jak to vlastně funguje, ta hierarchie, co týče té tiskovky, že jako když tam přijdeš asi jako vlastně jediný Čech, tak bych jako... jak to říct, doufal, že tam třeba dostaneš prostor si s Jirkou jako promluvit nebo dát mu otázku, ale zjistíme, jak to vlastně funguje a jak ostrý lokty Akorát, že musíš vůbec. mít. No, tak asi. Oni už to nemají tak, jako to bylo, když bylo vlastně UFC v České republice, jak chodili do to, vlastně tam, kde si ho mohl odchytit v té backstage.
No, ne, nevím, nevím, ale jako už já věřím tomu, že jako Robert bude mít pozápasový vyjádření od Jirky, protože tam jako spolu komunikovali už předtím, takže určitě se ho chytne a jako Robert ho chce mít samozřejmě nějaký bokem, jako primárně, ale že, jako, že je hezký, když by jako zazněla na té tiskovce, ale říkám, zjistím, bude tak, že bude nějaký, zítra si myslím, zítra někdy dopoledne bych to vyhodil, ať to není zase úplně nahňácený, zase nějaký speciál s Robertem, jenom nějaký dojmy vůbec z turnaje a tak dále, že to se můžete těšit na A nějaký jenom když další. jsme u Roberta, nevíš, kdy se vrací? Já myslím, že se dneska je neděle. Já myslím, že letí zítra. Tak ten příští týden se můžete zase těšit na další giveaway. Robert přiveze dárky. Já Jestli myslím, to nezavřou po cestě. nebo No, giveaway o Roberta. Roberta, no. O Ještě Robertka. nějaké otázočky? Ale už se to hodně opakovalo, jenom co se týče přesně ta titulová šance pro Jirku, jestli ten jeho styl je funkční a jak moc je rizikový a tak dále. Hodně, no. A ptali se nějaký jako ty zápasy, které jako vzešly z toho turnaje, což jsme tak jako naznačili během toho našeho povídání, jako kdo s kým by mohl jít v dalším zápase. Takže z těch otázek tam máme všechno. Byl tam jenom nějaký dotaz na evropskou jedničku, jestli je to OKTAGON nebo KSV, to přejdeme. A pak tady ještě někdo, což je mimo, ale to ještě jsme vlastně jsme neřekli, nebo jestli jsme... Taky, Jestli... hele. Řekli jsme, že budeme mít díl v úterý, tam probereme samozřejmě RFA, PML a další věci, to, co bude, takže bude OKTAGON, Oktagon. tuším. Takže to probereme a je tady taky moment, otázka na Michala Kotalíka, to jeho ukončení bylo takový, řeknu, nevšední, můžeme to probrat víc v té dodávce, co si o tom myslíme, nemyslíme. A samozřejmě Verča Zajícová, vítězství, dominance, tvrdost, agrese, výhra. Ruskoláska. Faktury. Takže to probereme taky. Všechno ještě v úterý s důrazem samozřejmě na Verču a její návrat Epický výkon. a blízkou cestu do UFC. Blízkou cestu k pozitivnímu skóre. UFC. Vítězství.